Firmy Tvůj brand a Fiduciam, které pravidelně boří hranice ve světě marketingu a financí, se rozhodly zbořit hranice ve světě podcastu. V následujících minutách vám přineseme minimálně pět důvodů pro poslech Five Reasons. Designové prostory a komfort pro naše hosty přináší hlavní partner podcastu Jasiko. Dámy a pánové, právě začínám. Dobře se bavte. Spousta lidí v životě snila o vlastní bance. Náš host si sen splnil založil banku, pojišťovnu a penzijní společnost. Kromě toho vlastní podíl v síti prodejen potravin sklizeno a celkem řídí společnost s ročním obratem kolem 4 miliard korun. To je Petr Borkovec. Petře, vítejte ve Five Reasons a nemůžeme tento podcast začít jinou otázkou, než se vás zeptám na vašich pět důvodů, díky kterým a jste se dostal minulým roce poprvé do stovky nejbohatších Čechů v České republice. Co bylo těch pět důvodů, díky kterým jste se semka posunul? Těžký identifikovat, těch důvodů by bylo určitě víc, ale takhle na první dobrou, taková ta klasika správní lidi kolem mě ať už to bylo přibudování distribuce, nebo to je přibudování projektů a vedení centrály a rozšiřování skupiny, tak vždycky ty správní lidi rozhodují. Pak jsou takový, sam... ještě bych dodal určitě s podporou rodiny, kdybych tu podporu neměl a znáte hm, to happy life, happy life takže business, pro business to platí, jak něco nefunguje doma, tak, tak jsem paralizovaný což na jsem za posledních a, a 15 let vlastně nebyl, a, takže, takže to je super. Pak určitě extrémně důležitá je vytrvalost, to znamená nevzdát se, když je nějaký první problém, když je druhý nebo třetí nebo čtvrtý. Prostě vždycky je potřeba mít plán, vizi, strategii, jak vyřeším to, co mě trápí, nebo to, co nefunguje, nebo jak se posunu dopředu. Bez brutální pracovitosti by to samozřejmě nešlo. Není to o tom, že člověk musí být alkoholik, vždycky člověk musí mít tu energii, ale a ta ochota pracovat tak je důležitá. S kým souvisí řekl jako vášeň, no, prostě jedna věc je pracovitost a druhá věc je to, že člověk do té pracovitosti schopen dávat tu energii, tu touhu prostě po té práci, že to je srovnatelný s volným časem, s koníčkem a, a že to je prostě super, že člověk se těší na to, co tvoří nebo co buduje. A já vždycky jako jeden z nej, nejlepších okamžiků, co mám, tak když můžu vytvářet nějaký novou, nový, nový nápad, novou ideu, jak se posunout, jak něco změnit, jak něco vylepšit. A, a, s tím pak souvisí asi jako kreativita. Já jako v mnoha ohledech kreativní nejsem, ale v biznesu asi kreativní jsem. No a samozřejmě jako je fakt, že to už je asi šestý a prostě umím mluvit. No. Takže to budeme 5 plus jedna. Dobře. A mluvit, myslíte, vůči třeba svým partnerům a spolupracovníkům a tak dále, z hlediska, dejme tomu nějakého jako lídrovství? Nebo... Já si myslím, že to je vůči téměř každému. A prostě to, že umím nějak nacítit, co v danou chvíli říct správně a dobře a co ten druhý třeba chce slyšet, jak se ho nedotknout a zároveň, zároveň ale ukázat ten směr. Takže na začátku se to hrozně hodilo u klientů, že přesto jsem introvert, tak bylo těžký se k ním dostat, ale když už jsem se s nimi bavil, tak jsem se s nimi uměl mluvit. Určitě samozřejmě důležité v tom leadershipu, ať už v rámci, v rámci projektu skupiny, motivace zaměstnanců a nebo pozitivního nastavení aspoň zaměstnanců a toho týmu kolem mě, tak, tak, samozřejmě v té sítě a distribuci to jako je velmi důležitý. A není to o tom, že člověk musí být jako úplně blekotající a přinačený blbeček, který prostě pláca jeden argument za druhým, ale prostě myslím, že umím řík, věci říkat tak, aby dávali hlavu a patu, a byla v nich právě ta energie a vášní, kterou umím přenést, takže to je takže do míry je to vlastně nějaká možná psychologie tady v tomto, že člověk má zmáknutý a umí cítit. tím pádem v jaký moment co říct, jak použít různá slova a tak dál. Skoro což... bych řekl, že to je kombinace talentu a inteligence, jo, jakože psychologii jsem nikdy nestudoval, vlastně to ani moc neuznávám, všechny nějaký ty, já nevím, kříme, Carnegie, nebo vlastně tady tyhle věci jo, jo. jsem nikdy nečetl, Uh, ani jako nějakou teorii ovlivňování, ale určitě ovlivňovat lidi umím, ale je to vlastně vnitřně to talent a zároveň, když je člověk dostatečně chytrý, tak se prostě v dokáže zlepšovat a dokáže přemýšlet o tom, jak ty věci prezentovat, aby dávaly smysl. Tak toto máme 5 plus jedna důvodů asi. My máme před sebou pět témat v další zhruba hodině a půl a zároveň máme před sebou pět karet. Přechází čas na první kartu, já vás vždycky poprosím jednu vytáhnout, ukázat tady na kameru, říct mi číslo a já vám řeknu otázku od jednoho z diváků, která pod tou kartou pod tím číslem je skrytá. Tak můžeme na první kartu. OK. Takže dvojka. Máme tam dvojku. Existuje podle vás opravdu pasivní příjem a tak, jak se prezentuje, že to je příjem bez práce? <laughs> to je dobrá trefa, no. Já někde jsem na škole v Olomouci jsem byl před už mnoha lety, úplně jsem to zapomněl, a tam jsem říkal, právě to téma přednášky bylo, že nic jako pasivní příjem neexistuje. Takže ne, nevěřím, že existuje pasivní příjem, protože pasivní příjem by znamenalo, že nenesu žádný riziko a nemusím vůbec nic dělat, vůbec nic kontrolovat. Takže ne, pasivní příjem neexistuje, ale samozřejmě existují příjmy, z vybudovaného systému, který jsem dokázal někomu předat, ale musím si uvědomit, že ten, kdo získává ten daný příjem, tak nese odpovědnost. A nese odpovědnost znamená starat se o to, kontrolovat si to a i to je nějaká aktivita. Takže čistý pasivní příjem, tak jak jste to nějaký naivkové představují, samozřejmě neexistuje. Jako ať už vezmeme dividendy, nemovitostní portfolio, cokoliv, vždycky je tam potřeba prostě ta kontrola, je tam nějaký riziko. A i když přenechám zprávu, tak je to přesně kontrola minimálně ty zprávy mm, třeba. Hmm, část energie, riziko, prostě s tím se pracuje. No. Tak pojďme na první téma. Začneme bankou, překvapivě. Je to téma, kterým asi poslední tři roky zhruba žijete nejvíc ve 22. mám pocit, že jste hmm, poprvé hmm. žádali o licenci, takže hmm. jdeme tomu od toho momentu, je to oficiálnější, ale samozřejmě ty myšlenky předpokládám, že už tam byly mnohem dřív předtím. A dá se říct, jaký jsou, jdeme tomu, první kroky, který ček musí realizovat při zakládání banky, potom, co si řekne, tak jdeme do toho nápadu, je často realizovat, co jsou úplně ty první kroky ve chvíli, kdy s tím jdete vlastně teda ven ze svý hlavy. Já si myslím, že důležitý, nejdůležitější fáze je úplně ten první krok, to znamená, a ten se říká jakýkoliv biznis nápadu, tak je propozice, a jestli vidím, že ta propozice může být dostatečně zajímavá pro všechny, kterých se týká, ať už jsou to zákazníci, případně partneři, prostě jestli ta propozice je silná, jestli je dostatečně odlišná a čím češí a konkurenční trh, tak tím je to jako důležitější. S tou propozicí a pak souvisí, jestli jako já jsem schopen tu propozici udělat lépe než ostatní, to znamená, jestli mě u náhodou nedokáží vlastně někdo udělat mnohem snadněji a rychleji, což i když já ji vypotím, tak jestli náhodou někdo nepřijde a, a, během jako pěti minuty nahradí. Takže jaká je moje nefér výhoda vlastně v rámci té propozice? Potom teprve můžu začít vlastně jako naceňovat ten produkt. Jo, teď jsme třeba dělali propozici pro obchodníka s cenými papíry. A víte, co hodně lidí má tendenci první, co udělat Excel, a, a střílet tam nějaký, jako pracovat tam s nějakými metrikama. No já říkám, ne, než je potřeba si říct, o čem třeba ta banka, obchodní ceny a tak dále bude, jaká je ta propozice, pak si říct, OK, jak silný to je a o co si teda můžu říct, kde bude ten zdroj příjmů, kdo by měl mít důvod za to něco platit a proč by mu to měl dávat smysl vůči alternativám, a, a to nemyslím jenom konkurenci v daném objektu, v dané oblasti, ale vlastně i jakýmkoliv substitutům. A, a pak teprve to začnu házet do nějakého Excelu dělat business model. Samozřejmě v případě té banky ten druhý krok, hned potom to, co jsem měl ten v hlavě ten příběh, tak bylo jako najít ten tým lidí, najít ty lidi, se kterými vytvořím ten tým, kdo bude, kde to bude začínat. A, a samozřejmě u, u věc, u projektů typu pojišťovna, a když vezmu ty nové věci, francízový koncept a podobně, tak většinou stačí jeden člověk, jeden lídr. A když ho najdete správně, tak vlastně jste obliga máte propozici, to znamená máte produkt, máte business model, což znamená příběh, na čem budete vydělávat, a pak máte lídra a už vlastně jenom to upravujete a říkáte si, je to super. A banka je složitější v tom, že asi jako neexistuje jenom jeden jediný člověk, který by to postavil a chápal všechno, pravděpodobně. Nebo minimálně já ho nemám. A mám, musel jsem dohromady celý tým lidí s různýma kompetencemi, který vlastně dohromady to dokáží, dokáží postavit. Takže ten tým byl vlastně mega důležitý, ten lídr. Tak je pravda, že vy jste si stáhl lidi, dejme tomu, z těch top pozic. Mám pocit, že vlastně teďka mezi těmi klíčovými lidmi, kteří banku staví s vámi, tak je člen předsednictva ČSOB, bývalý CEO Českomorovský stavní spořitelny, je tam, myslím, head of risk controlling z bank a tak dál. Na co jste lákal? Co bylo hlavním motivem, proč by vlastně měli jít tu banku s vámi tvořit, bylo toto, to, že se tvoří vlastně nějaká ryze Česká banka s českými vlastníky, a nebo to byla vize, nebo co hmm, bylo pro ně klíčové, hmm. že vám na to kývli. Tak začalo to vlastně, že o celý příběh banky na venek vznikl podle mě na konci roku 2019, kdy jsem dal vlastně příspěvek na LinkedIn, že hledám toho lídra nebo ten tým, který vlastně by do toho šel. Tam už ten příběh byl naznačený a každý vám řekne, že prostě být u začátku nové banky je velmi výjimečná příležitost, ať už z toho důvodu, že samozřejmě můžu, můžu se na tom úspěchu svést, můžu si tudíž vydělat vlastně zajímavé peníze, být, být součástí budování hodnoty, to znamená, a my jsme vlastně poměrně velkorysí nebo přezvyklí se dělit, když ten úspěch je, tak se dělíme. Uh, takže to je určitě zajímavá příležitost být u toho, naučit se to, podílet se na té hodnotě. A, uh, tak, takže to je jedna věc. A druhá věc je vlastně všem se jako líbí samozřejmě budovat tu banku s někým, kdo už má nějaký track record a má tu neférovou výhodu. to znamená jedna věc je být u budování banky, vzhledem tomu, jak je to komplexní a lidi, kteří tomu rozumí, tak by byli velmi skeptický, ale my jsme mohli nabídnout vlastně ten příběh, který mu oni věří. Takže vlastně na konci dnes jsme si i vlastně mohli docela vybírat v rámci toho těch lidí, kteří se nám hlásili. Takže asi tak, no, ten příběh prostě být u toho a zároveň ne úplně s nováčkem. Jo. Furt je extrémně jako super, že, že nepřijel nějaký jouda, který ve financích nefunguje, nebo má i úplně z obor oboru, a nebo dokonce není žádný oboru a říká, hele, já mám prachy, pojďme postavit banku, ale dává uvěřitelný příběh, jak tu banku postavíme, jak může fungovat, v čem se bude odlišovat, proč bude úspěšná a má to podložená výhodama, který jiní nejsou schopni dodat. Tak je pravda, že jste ten track record měli, protože banka už je vlastně takový highlight, ale předtím byla pojišťovna, penzijní společnost, investiční společnost a tak dále, že člověk si zkusil vlastně ledat, co hmm. už založit. Ta banka asi v Česku by řekl takový high level toho, co se dá. Jo, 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 včera by vám řekl, že to je ten vrchol. A ten můj tým vám to řekne taky. Samozřejmě většinou tyhle skupiny si, notujou notují v tom, že vyhejtí všechny ostatní licence, které jsou absolutně nedůležitý, Samozřejmě realita ukazuje, že, že mají pravdu, no, že že je potřeba si přiznat, že, že, banka je opravdu jako úplně jiný zvíře. A, což ale ukazuje prostě na ten význam tak bank vlastně v tom systému. A opravdu nemůžou nikdy vypnout, prostě musí každou sekundu vlastně fungovat. Už to je jiný oproti pojišťovně, která jako je velká licence, položdu za velkou licenci, za důležitý produkt, ale jako systémově to je někde úplně jinde než, než prostě bankovnictví. A další věc je, jak moc je bankovnictví posledno na důvěře. A vlastně, k něj, myslím, že Dominik Stroukal to teďka nikde říká, že mít ztrátovou banku dokáže fakt jenom idiot. A je pravda, že vlastně... I ta vaše výhoda je, myslím, v tom, že vy jste snad třetí ryze Česká banka, nebo s českými vlastníky, fyzickými osobami. Mám pocit, hmm. že potom ještě kredita Safio mají uh, český vlastníky hmm. a fyzické hmm. osoby zbytek vlastní většinou nějaký zahraniční společnosti. Tak Airbanka je vlastně taky česká, že to, má tam PPF. -ku. To je pravda. Hmm. Mohli bychom to ještě vlastně vzít hmm. po to, že ještě Airbanka. No. Hmm. Takže vlastně, a navíc banky se narodí úplně jako huby po dešti, takže i to asi byla ta hlavní přejitost pro ostatní. A když máte lidi, tak potřebujete samozřejmě licenci. Mm. A to je další krok. S tou jste začali někdy v roce 2020. Ještě doteď se pořád řeší snad na podzim. Jsem četl, že jedeme, jedeme třetí kolo. Jedete třetí kolo. A k tomu se chci právě dostat. Jak je ten proces získávání té licence? Co se úplně na začátku vlastně řeší, co tu Centrální a Českou Národní banku zajímá? Mm. Mm. A vlastně to je podobný ve všech těch licencích, ale samozřejmě rozsah se liší. První věc je, že vy se píšete žádost o licenci, vlastně, která vlastně popisuje do nejmenších detailů, jak vlastně ta licencovaný subjekt má vlastně fungovat. Asi by se dalo shrnout pod pojmem jedna velká část kontrolní řídící systém, který vlastně říká, takhle budeme fungovat. Konec konců i poradenská firma musí mít kontrolní řídící systém, akorát, že nějakou speciální licenci, ale má ho pro každou vlastně zvlášť. Na Slovensku to třeba bylo jiný, tam jsme opravdu museli dodat poměrně robustní kontrolní řídící systém, když jsme tam vstupovali. Uh, ale samozřejmě v tom pojišťovnictví to bylo obrovský, už v investiční společnosti si pamatuju, v roce 2013 to bylo obrovský, a samozřejmě banka rozsahem je úplně někde jinde. Takže jedna věc je uh, vlastně mít tu žádost o licenci, mít perfektně zpracovaný ten kontrolní systém a, a vlastně na to navazuje a ten je propojený s druhou částkou, to je business model. To znamená, proč to bude udržitelný, že proč nebo je nejhorší představa, že dají uh, palec na něco, co nebude fungovat věcně a nebo je fungovat nakonec biznesově, to znamená velmi rychle to třeba jako nejdej bože zkrachuje, nebo, a, nebo se to bude muset prodat a bude vidět, že to je neúspěšný a všichni si budou říkat OK, ale jakým činem by mohla dát licenci, když vlastně to nemají vůbec vymyšlený. Jo, a, a, teď je, tam, tam je takový ten zajímavý střed, že já jako biznisový člověk si říkám OK, tak jak mě můžou úředníci na činem říkat, jestli tomu věří nebo nevěří. Ale zároveň trh, obecně, i, i, samozřejmě politici, všichni říkají, OK, ale ČNB má za povinnost zajistit, aby na tu licenci získal někdo, kdo bude schopen dlouhodobě fungovat. Takže to je takový zajímavý střed, protože já budu mít samozřejmě pravdu, ten, ten člověk, úředník vlastně, a ještě to je rozdělený na spoustu malých úřednických kousků, že jo, jednotlivých týmů, který se zabývá každý svůj částky, tak není ten podnikatel a já nesu to riziko. Ale myslím, že tohle je vlastně na ČNB zmáklý docela dobře, takže jedna věc je kontrolní řídící systém, druhá věc je business model a třetí věc samozřejmě kapitál. Jo, a to je, všechny tyhle věci jsou propojené. U toho kapitálu jde o dvě věci. Jedna věc je původ kapitálu, to znamená prokázat, že, a to se zase na všech institucích, že to není z praní špinavých peněz, že vlastně musíte dokázat, že veškeré ty peníze, které se tam objevily, tak jsou čistý, byly vydělány. Když, když, vám, když já řeknu, já jsem ty peníze, nebo třeba i oni kontrolovali desítky našich poradců, kteří do toho investovali do banky, tak vlastně říkali, OK, kde se ty peníze vzali? A oni říkali, z daňového přiznání. A OK, a z čeho žijete? Takže když vám to někdo, no a mě to někdo půjčil. A OK, když vám to někdo půjčil, kde ten někdo vzal ty peníze? Jo, takže není to jako jednoduchý toto to dokládání, ale je potřeba ho samozřejmě jako projít. Takže jedna věc je původ kapitálu a druhá věc je ta dostatečnost toho kapitálu. A to souvisí s tím business modelem, protože na konci ne tolik nejde o ten business model, jestli jako bude fungovat nebo nebude fungovat, ale jestli je dostatek kapitálu na situace, kdy fungovat nebude. Nebo kdy nebudou fungovat některé částky toho kontrolního řídícího systému, nebo některé částky toho business modelu. Tak vy jste vlastně minimální kapitál podle zákona je 500 milionů, a pro založení banky vy jste, myslím, začínali s představou 1,2 miliardy, pak hmm. vás posunula, či nebo na 1,8. Skončili jste si, se nepletu, někde, nebo minimálně z toho, co vím, na nějakých 3 miliardách. Hmm. Hmm. A nevím, jestli se to ještě posunulo někam dál. Jo, to doufám, <laughs> že ne. Uh, uh, jo, my jsme, my jsme, tak to, že nebude stačí půl miliardy, jsme věděli, protože to je vlastně jako minimální kapitál. Uh, už když jsme žádali o licenci na, na životní pojišťovnu, tak tam, jsem, tam vždycky proběhne nějaký úvodní jednání, takový to seznamovací. No to, to proběhlo v našem případě opravdu, teď nevím, jestli to bylo už na začátku 2020. Klidně půl roku, tři čtvrtě roku předtím, než jsme podali žádost o licenci, tak proběhne seznamovací jednání, kdy přijde ten tým, včetně ideální akcionáře, představíče nebo ten úmysl, ale rádi bychom se ucházeli o tuto licenci aby to věděli, že s tím mají počítat a že se to jako stane. A řekli jsme si nějaký úvodní rámce. Takže třeba, když tohle proběhlo s pojišťovnou, tak jsme jim přiběhli, představili ten úmysl, na čem budeme vydělávat, proč si myslím, že to bude fungovat a kdybychom jim chtěli vlastně dodat plný materiály, protože přece ty lidi tam nesedí a nečekají, až řeknou, aha, tak super, už máme práci, ní Borkové zažádal o licenci, jo, tak to není, že jo, ty lidi mají spoustu jiné práce. A, a, takže kvůli tomu časovým plánování a kvůli základním představám. A na té pojišťovně tady zaznělo jednoznačně, nebo poměrně, jednoznačně, pokud dáme jenom základní kapitál, tak oni budou vědět, že ten základní kapitál stačit nebude, protože pojišťovna poroste, bude chtít další peníze a budou muset posuzovat ty subjekty akcionáře, jestli mají dostatek, jestli generují dostatek volného keše na to, aby dofinancovávali. A to je jako hodně složitý, že? protože musí přesvědčit o svým business modelu, partners třeba, bude to fungovat, nebude to fungovat, musíte přesvědčit o tom, že to bude generovat dostatečný množství dividend, aby bylo možné je tam vlastně vkládat. Takže vlastně na konci dne už tedy jsem zeptal, OK, a tak když budáme nějakou částku dopředu, celou, na celý business case, do, do break evenu, tak jestli je to řešení. A ten nám řekli po mně otevřeně, jo, to nám vyřeší spoustu problémů, spoustu času, spoustu potíží, proč nemusím spoustu věcí řešit. Takže už tehdy třeba na pojišťovně i pak na penzí jsme se naučili, ten princip, že základní kapitál je jedna věc, druhá věc je potřeba kapitálu na dobré kývnu a snažili jsme se dávat vždycky ten kapitál potřebný, proto pojišťovna byla relativně rychle, za 11 měsíců už jsme měli licenci, Vlastně i ta penzíka byla relativně rychle, jenom je rozdělena do dvou fází, protože nejdříve penzíka, a pak jsou fondy, což je fakt hloupý a nepříjemný. U banky jsme si ale jako mysleli, že dobré kým nám stačí 1,2 miliardy, což by nám i jako, což jsem furt přesvědčený, že by nám vlastně asi i stačilo, zejména s tím stylem, co, jsme měli, co máme v plánu, že jsme nechtěli nabídat, nebo nechtěli jsme nabídat obrovské množství spořáků za nesmyslné sazby a mít tam tady tyhle volatilní, volatilní peníze, které vlastně nemůžete ani rozpučovat, protože prostě vlastně musíte řídit tu likviditu. A navíc v dobách nulových úrokových sazeb to vlastně nemáte ani kam pořádně uložit. a, a a to se ukázalo základně umil. takže vlastně pak byla furt diskuze kolem business modelu. My jsme to furt nechápali, že potřebujeme o business modelu, ale pak se to vyplynulo, že z business modelu nám vyplývá nějaké rizika. Furt jsme si vlastně dodávali další a další stress casey a jenom jsme si to posledně řekli otevřeně na rovinu, že poslední 1,2 miliardy je málo. V jednu chvíli to už zaznívalo z různých čá... oddělení jako čen, nebo to zaznívalo a my jsme si mysleli, že 1,8 je dost. No, ale pak jsme měli vlastně jako docela důležitý strategický meeting vlastně s ČNB a tam bylo, že 1,8 fakt jako není dost, že si myslí, že ty rizika jsou mnohem větší a nějak jsme se zhodli, na, na zhodli prostě. samozřejmě to ukáže, až nám to schválí, ale padla částka 3 miliardy, která by mohla pokrývat všechny rizika, které tam vlastně jako jsou, ať už třeba v tom, že, fungu, že chceme fungovat plně v cloudu, tak jaký rizika to vlastně generuje, a co by se stalo, když něco, takže kolik by nás stálo, kdybychom udělali backup. A samozřejmě riziko toho, že třeba ten, že se úplně spleteme v té propozici klientské a budeme muset začít znova. Takže a 3 miliardy víceméně odpovídali asi i tomu, co, co, je to minimum, co dneska banky vlastně mají, když nepočítám úplně tragické banky typu právě Expo a nebo nějaký další. Bylo tady to navýšení toho potřebného kapitálu i ta důvodem vlastně, proč vstoupili teďka jako akcionáři do banky Tomáš Przrhlíku, a pánové z Pejlu, vlastně Dušan Čenkypl, Jan Barta a tak dál. A pak Ondra Fritz. Přesně a tak. On... Kdyby vám nezvýšili ten kapitál na 3 miliony, co potřebujete, stoupili by tam stoupili stejně. by taky. Hmm. Takže to už... No ne, my jsme věděli, že budeme potřebovat navýšovat kapitál, ale zejména na těch 1,8 miliardy, proto to bylo jednoduché. Na těch 1,8 to bylo jednoduché, protože jsme měli připravený. My jsme věděli, že chceme odstartovat z 1,2 a věděli jsme, že jak dostaneme licenci, tak budeme chtít růst a vlastně uděláme investiční kolo za 1,8. Ale jedna věc je, že děláte investiční kolo s bankovní licencí a druhá věc je, že děláte investiční kolo bez bankovní licence. A samozřejmě tohle členu by je úplně ukradený, že bych dostal mnohem lepší valuaci a lepší podmínky, kdyby to bylo po licenci než před licencí. A my jsme to nejdřív i řešili tak, že v první fázi jsme byli s klukama, tím jsme byli kamarádi, tak jsme byli domluveni, že oni to vlastně pučili Bigu, bych to zainvestoval, to moje firma to zainvestovala, a až když jsme věděli, že půjdeme do třetího kola, kdy už i čase nebo naznačila, že, že vlastně by mohla lepší, by to bylo už transparentní a byly tam i nějaký potíže, jo, že, že oni, jako musím, že jsou fakt jako, no, jako dobrý, jsou jako extrémně důslední, jako če, nebo že opravdu umí rozklíčovat rizika, které by mě ani neapadly. Už jen z toho důvodu, že třeba já nevím, s klukama jsem měl smlouvu, když nedostaneme licenci, tak se to musí vrátit, anebo ještě nějaký riziko tam bylo, který by znamenalo, když dostaneme licenci a oni nekývnou na ten transfer, tak musíme vrátit ty peníze. Že tam nějaká taková možnost teoretická byla, no a čemu řekla, si s máme problém, protože by to mohlo vést tomu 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 k tomu. Protože ČNV třeba i řeší, jestli vám uzná některý typy kapitálu, jo, že dáte nám nějaký typ peněz a jenom to, že tam jsou peníze, znamená, že to uzná. Takže opravdu jako na, umí najít spoustu jako rizik, který na konci dne jsou nějak relevantní, bylo potřeba je pořešit. Takže zrovna těch 600 milionů kluci dávali teda míň, ale, ale bylo naplánované na to navýšení o těch 600 milionů. A Ondra, Fritz byl úplná náhoda, že jsme se bavili na, na protože jsme oba dva vlastně jako spoumajitel si mám, měli jsme jako nějaký to naše sezení majitelský s Honzoumlem a, a tam jsme se o tom začali bavit a on říkal, že by to po něm bylo zajímavé a zase pro nás bylo zajímavý tam jako mít lidi jako je Ondra, takže obecně z tohohle jsem jako nadšený, že jo? Tomáš, Dušan, JB, prostě David Holý, uh, Ondra Freys, to je jako super. Mají tam mít i nějakou jinou pozici než klasickou akcionářskou? Mají tam být zainteresování z hlediska nějakého know-how a tak dál. Ne, ne, to se, do takhle, z hlediska know-how, asi ne bankovního, mm. ale určitě je sobýho. na nás, abychom využili jejich jako zkušenosti a znalosti, jako mají své práce dost, všichni, všech pět bych řekl těch, těch lidí, ale, ale určitě už jenom to, že si jako jednou za tři, za šest měsíců sedneme, a podebatíme věc, nad těma věcma, tak je samozřejmě velmi nápomocný, tu motivaci mají, určitě s Tomášem Čuprem budeme i vymýšlet způsoby, jak, si jako, jak by jako mohl on se svým jako jménem, znalostma i jako klientskou bází rohlíku třeba pomoci vzniku nové banky, a měli jsme takový jeden meeting, kde jsme ukazovali tu propozici, tak jako naše kompetence je samozřejmě v distribuci a její kompetence silná je v online distribuci, takže takže my v tom zahájka nejsme tak dobrý jako oni, takže jako určitě ty nápady tam jako můžou být velmi zajímavý a třeba i spolupráce s Dušenem Schenckýplem se často bavíme o expanzi do zahraničí a, a vlastně, že oni mají nějaký esety v Polsku, budují ve Španělsku takže tam do budoucna určitě hrozí i nějaký jako synergie zajímavý. Takže to stejně samozřejmě říká se Tomáše Čupra. Takže jo, myslím si, že to může být zajímavý. Takže ta jejich zkušenost se zahraničními trhy by vlastně pro vás potom mohla být zase nějakým plusem, protože... S e-commerce hmm. uh, e a se zahraničními hmm. trhy určitě ano. Hmm. A vy jste zároveň, myslím, určitě nebyl narazili i na to, že máte poměrně dost akcionářů. Díky tomu, že vlastně poradci můžou být jako drobní nějaký minoritní akcionáři, máte asi přes 900 dohromady něco takového. je to přesně 1001. Tisíc, tisíc, tak jste mm. překročili tisícovku. 1001 tisíc v tom z těch fyzických osob, které nejsou ty velký mm. akcionáři. A to vám vlastně ta by bylo prý taky vytknuto. Jsem četl, že je tam jako příliš velký počet lidí a vy jste kvůli tomu museli si s nepletu tvořit nějaký vlastně subjekt. Ve... No. Ne, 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 tak to nebylo. Vytnu to nebylo, je to jako samozřejmě proč byl nestandardní, nebo nestandardní, ale, takhle. ale pro ní je obecně jako nestandardní nová banka, jakákoliv nová banka, protože si, že poslední, kdo získal bankovní licenci, byla Airbanka, nikdo, nikdo, jiný je nedostal. Jo? Když Anaka uh, budoval Equabanku a chtěl dostat bankovní licenci, tak ji nedostal ani po třech letech a musel pak koupit prostě uh, příšernou věc, banko populáre uh, a nějak se s ním jako poprát. Uh, AirBanka dostala, ale AirBanka zase měla neomezený balík postě, uh, Petra Kellnera, takže, takže to je jako akcionářský jiný, proč by byl nejlepší, kdyby Spořka založila další banku, tak je to pro ní dobrý. <laughs> to by jako bavilo. Uh, ale tohle nám nevytklá. jenom to určitě bylo nestandardní a museli se poprat s kým OK, tak co to co, co bude vlastně znamenat, uh, to, a ty pravidla někde popsané jsou, co mají dělat, jak mají, takže to prací na ten původ kapitálu, aby ho opravdu dokázali zkontrolovat. ten, ten, ten vehikl, který tam vznikl mezi, mezi těma majitela, má to znamená mnou, poradci a bankou, to znamená, že je vlastně banka a ta má vlastně jednoduchou akcionářskou strukturu. Majitel je partner Banking, banky, což je ten vehikl, do kterého jsme dávali peníze já a poradci. pak další, další je Radim Lukáš, a, a pak už jsou vlastně jenom ty ty akcionáři tři další. Teď je tam chvilku ještě pár na zahodku, ale to je přechodný. A, a, takže to tam vzniklo proto, aby vlastně přímo na bance to řízení bylo jednoduché. Představa, mm. že máme valnou hromadu na bance pro a, tisíc lidí a, nebo tisíc pět lidí, tak by to bylo vlastně samozřejmě naprosto šílený. A, a, a zároveň to umožňuje tu banku řídit stabilně, protože v bankinu mám těžko majitru já, takže to je to jako easy, za bankině jednám já. Ano, nejsou odpovědnost za všechny ty peníze, co vlastně tam dali poradci, což ta odpovědnost ale obrovská tak jako tak, protože to vlastně největší naše aktivum, tudíž je to velký riziko. A pak je, pak už vlastně v bance ten bankin má teď třeba 60%, na konci bude mít co 70%. Jo, díval jsem se, že vlastně jak ta, ta struktura je, jako hmm. jsem hmm. možná to slovo vytkl, použil, hmm. ne správně. Hmm. Takže to je jako umyslně a vlastně i podobně to máme na Simplay, Uh, že vlastně nepou, nepouštili jsme vlastně těch spoustu stovky fyzických osob přímo do toho regionálního subjektu, protože to znamená nějaké riziko a komplikace uh, při řízení, ale vlastně děláme to přes ten jasně, vehikl, ve kterým jsem většinou já nebo já radím. Uh -huh. A vy jste, myslím, někdy před rokem zveřejňoval, na kolika stránkách jste a uh, z hlediska té žádosti nebo těch dokumentů, to se zvládají či nebyl? A znáte počet dneska? To byly už. nějaký šílený desítky tisíc, mám pocit, něco takového. Já už to nepamatuju, mám to na LinkedInu, myslím, že to bylo jako možná i jenom 11 tisíc, ale pak spoustu dalších jako souborů. Že... Já si asi furt pamatuju, dodnes tu, jo, tu žádost o licenci na investiční společnost, co bylo třeba 500 strán, tak jako, jo, žádost o bankovní licenci, celý ten kontrolní řídící systém, a to je jenom retailová banka a vlastně úvěry tak měla asi jako 10, 11 tisíc. No? Hmm. Hmm. Kolik na tom třeba pracuje takhle právníků, dá se to říct tímto způsobem, nebo celá právní firma, předpokládám specializovaná na, na tady té licence? Tohle černého by se, myslím, že jako poměrně asi příjemně překvapilo a zároveň to jako kvitovali jako pozitivně, že jsme si tu licenci opravdu dělali jako sami. Hmm. Jo, že jim tam asi jako fakt lezou jako subjekty, které mají pocit, že mají půl miliardy, a koupí si právní firmu, která jim udělá jako ten kontrolní systém a takhle jim ho odevzdá a řekne tak a to je ono. Jo, ale samozřejmě oni chtějí kontrolní systém podle toho, jak ta firma reálně bude fungovat. A, a takže my jsme si to opravdu dělali sami a to nedělají právníci. Určitě jako naše Simča Machulová na konci dne všechno skonsoliduje, ale obrovský částky dělají samozřejmě risk, dělá svoji část, finanční řízení, finanční oddělení finanční dělá svoji část, obrovskou tam dělá samozřejmě marketing, klientský servis, uh, daily banking. Jo? Vlastně, to, zrovna toto, tak jak ta banka je vlastně nerovnoměrně rozdělená z počtu lidí, že vlastně 90% zaměstnanců toho týmu nebo 90% toho týmu jsou ITáci, tak samotná licence je vlastně paradoxně mnohem víc. Mimo jako IT, ale samozřejmě i šéf IT tam musel dělat obrovské částky. Přiznám se, já jsem to sám nikdy do detailu jako neprocházel, ale když jsem viděl tu osnovu a vždycky když přišla vlastně výzva od ČNB, tak se to vždycky rozdělilo a přitom mě se to rozdělilo velmi jako rovnoměrně, že každý to, z každý těch 6-7 členů boardu vlastně uh, měl svoji nemalou část. No. Vy jste změnil it a to byl můj další dotaz, kam jsem mířil, protože vy chcete stavět banku na cloudu, kompletně nebo v cloudu, současně mám pocit, že se nepletu by měla být vlastně postavená čistě na aplikaci, ani vlastně webový prostředí by nemělo být nějak úplně ano. zásadně vyvinutý. Hmm. Kolik na tom to pracuje lidí v rámci IT, protože to bude tím asi to hlavní jádro. Hmm. No tak jedna věc, kolik na tom pracuje lidí teďka, což teď je třeba 150, ale, ale, samozřejmě plán byl výrazně menší, ten, ten scope se jako hodně rozšiřoval a, a teď, teď, jsme jako v bublině. Jo, teď se snažíme dohnat, že vlastně teďka v dublu bychom měli spouštět vlastně dry run, abychom byli schopni banku v propozici, my říkáme F1.1, dělat vlastně od A do Z, včetně jako reportingu a tak dále a tak dále. i samozřejmě nenapojení na systémy, ale spoustu jako systémů, na který, se kterými potřebujeme spolupracovat, jako je Visa, Certy a další, tak umožňují vlastně nějaké jako cvičení napojení. Uh, tak, uh, tak, uh, tak vlastně teď je to nabopnalý, abychom tohle všechno dorazili. No, Máme tam mraky body shopů a externistů. Řekl bych, že ten core interní tým dneska uh, jenom jako ITáku může být 70, 75 a 70, a to nejsou jenom vývojáři, berou všechny profese. Mraky analytiku tam je. Uh, samozřejmě backend, frontend, hmm, a tak dále. Uh, testeři, no, testování je jako teďka velká jako disciplína, jsou jako desítky lidí, uh, což je potom je vlastně ten dry run a všechny tyhle věci. Uh, obrovský jako úzký místo pro nás pak bylo DevOps a Ops, což prostě vůbec porozumět, co tam vlastně jako ty lidi tam dělají, zejména ten DevOps teda. Uh, takže, no, takže jako jo, je to čistě jako o IT a pak samozřejmě o produktu, jo, že. A my teďka máme hezky jako rozdíl, že máme business ownery, máme nějakých pět, šest streamů, ty mají business ownery, buď board, board minus jedna, a tam je vždycky stream leader a, a a vlastně ty mají pod sebou ty svoje týmy, a, že produkták tam má analytiky a testery, stream leader tam má vývojáře, backendový, frontendový a bosky valí, takže teď jsme to museli opravdu nabustovat, protože jsme dlouho se nám, ten tým rostl pomalý, než jsme plánovali, a pak jsme řekli, no tak teď už musíme, protože věříme, že bychom tu licenci fakt mohli dostat, tak by bylo dobré tu banku mít. Kolik stojí provoz? Jde mi takového kolosu, vlastně, který ještě nefunguje, ještě nemá ani licenci, ale člověk už to samozřejmě musí živit a těch lidí je tam spousta. Dají si nějak vyčíslit průměrný měsíční takový provozní náklady právě třeba na lidi a vlastně asi hlavně na tak to lidi. to není provoz, je to vlastně to budování. budování. Uh, Loni, nebo když jsme to poprvé posouvali, jak jsme věděli, jsme někde na 15 milionech měsíčně, teď je to určitě 30 milionů a nebo takhle. Teď by to normálně bylo 30 milionů a postupně se to bude teďka velmi, teď, teď budou ty měsíce je to bude třeba 40 milionů. Když se vlastně tím zamyslíme úplně od počátku, není to takový ekosystém, takový Apple ve finančním světě, vlastně to, to, co člověk postavil, protože kdybychom to vzali úplně od začátku, tak vlastně vznikla poradenská společnost, postupně se začaly budovat pobočky, franchise, partners, markety, pak začala vznikat uh, inseční společnost, penzijní pojišťovna, je to zakončeno teda bankou, hmm. takže vlastně člověk vybudoval poměrně silnou distribuci, vybudoval pobočkovou síť, hmm. mám pocit, že byste hmm. měli být na třetí, čtvrtou největší, hmm. ve chvíli tak, kdy banka bude bankou a získá licenci, je to kompletně zastřešeno a nedá se říct tak do jisté míry, že to je vlastně fakt takový jako už uzavřený ekosystém, kdy je to závině propojeno, hmm. má to, co je potřeba a vlastně to trošku může připomínat třeba ten Apple právě tady v tomto případě. Takhle, já nejsem plista a, a nesnáším ho právě kvůli tomu uzavřenému ekosystému, který doslova bojkotuje vše kolem. Já, takže doufám, že ne. Jak Takhle. by to tím pádem mělo vlastně vypadat? Nebo... Jo, jo. Já si myslím, že je hrozně důležitý si uvědomit vždycky… U... Takhle, ty, ty licence a ty produktové továrny, které vznikly, tak samozřejmě vznikly ze dvou důvodů. Za prvé vidíme nějakou příležitost, jsme schopni to dělat dobře, a za druhé, jako bude to úspěšný byznys. Určitě, kde kdo nám říkal, z distribucí, hezký, zajímavý, je to super, ale vlastně jako hodnotu nemáte. Jo, hodnotu budete mít, až budete mít jako tu vertikálu celou. Takže z tohohle pohledu by se dalo říct, že je to nějaký uzavírání něčeho, ale reálně to tak není. Zároveň určitě bych tomu neříkal ekosystém a platforma, jenom protože jsou tam tyto věci. A teď je důležité rozlišovat, jestli, jestli instituce vzniká proto, aby byla součástí služby, a nebo je to prostá produktová továrna. Takže platforma na produkty je jako jedna z dalších. Simplea, Rentea, Piska, Trigea, se vší úctou k lídrům, tak to jsou produktové továrny. A ta firma a ta služba je s nima asi o něco lepší, a nestojí na nich, určitě nikoho nikam nesvazuje a je to jenom jako to, že jako když Tesco si udělá privátní značku, Jo, nebo když ve Sklizenu jsme budovali a kupovali, vstupovali do farem, jo, že to dávalo smysl, že máte to know-how, takže vám to něco umožňuje dělat nějak líp. Ale není to určitě součást nějaké platformy nebo ekosystému. Je to jenom jako hezká biznisová součást a dobrá produktová propozice. Jo, že něco uděláte líp. A to zítra být platí možná i nemusí třeba. A banka, a dneska bych řekl i OCPčko, tak banka nevznikla jako produktová továrna, ale primárně vznikla opravdu jako, jako rozšíření služby. To znamená, dělali jsme finanční poradenství, chceme dělat nebo finanční poradenství, finanční služby, prostě pomáhat lidem, jak žít stravě finanční život a jak vlastně jako bohatnout a jak, aby se jim nějak různě dařilo, aby si plnili svoje cíle a, a, a ty, kteří neplánovali, tak aby nebyli pro ně trouble. A, a to jsme se snažili vždycky zlepšovat, jak jen to jde. Banka je způsob, jak se to dá zlepšit, extrémně moc. Ne kvůli těm produktům, co banka produkuje, a díky těm procesům, co je možné, když se propojí s poradenstvím, tak strašně pomůžou. Jo? A díky tomu samozřejmě, co to banka umožňuje, její licence umožňuje, a teda a teda. Že to propojení, to rozšíření té služby, poradenská banka je prostě jako obrovský. Jo? Už jenom analýza nového klienta, servis stávajícího klienta může probíhat úplně jinak. tomu, a partnerovi, tomu poradci, to extrémně pomáhá, ať už procesně, tak samozřejmě s datami a díky tomu, s tou propozicí. Zby... A... a to je vlastně ta banka. OCP je vlastně velmi podobný. Půjď ho můžu vytvořit, jako vytvořil třeba PGS na Slovensku, že vytvořil nějakých tři ETF portfolia, pumply tam brutální fíčka a pak tam přehodili všechny prachy jako z fondů, anebo OCP použiju tak, jak já bych si představoval, kdy to je spíš procesní platforma, jak posky vyřešit ten problém, že posky, jak děláme s tím, s tím, s tím a s tím různý typy produktů, tak skonsolidovat to na IZ je prostě téměř jako nemožný. Takže tam se opravdu zaslouží, aby klient měl jednu smlouvu, a vlastně na té smlouvě opravdu měl všechny možné typy nástrojů, ať už jsou to fondy, nebo jsou to ETF, nebo jsou to akcie, nebo jsou to dluhopisy, mohl mezi tím volně přecházet, měl rychlej reporting, jo, dneska skonsolidovat data z Amundi, z Consecu, z různých platform je prostě jako máme to, ale je to, po, je to s minimálně s denním spožděním a s obrovskými nákladama. S obrovskými nákladama, jak rozklíčovat jednotlivé sloupečky data a pak sledovat a monitorovat, že opravdu jako ty data přijíš správně a teda, teda je to strašné. Přeskočíme do pojišťovny z banky, ale ještě než se tam dostaneme, poprosím další kartu. Uvidíme, co je za otázku pod druhou kartou. Čtverka. Máme tam čtyřku a to je možná trošku depresivní otázka, taková filozofická, ale tak pojďme na ní. Kdyby vám teď zbývaly tři měsíce života, přesně 90 dní, co byste v těch třech měsících dělal? Jak byste je využil? Já dneska jsem byl na tenisu a sprchoval jsem a nevím, co mě přineslo, na, pře, na podobnou jako myšlenku. Tím pádem byl nadčasový. Jo, že jdu k doktorovi, jo, že jdu k doktorovi a vlastně, co když jako mě něco jako objeví. Tak říká, no musím stihnout dobudovat tu banku. Takže jakmile bude schválná bankovní licence, tak by člověk měl splnit v tu chvíli. No, to, to samozřejmě vůbec, yeah. ale to je hodně depresivní otázka, no. Na ty mělo ani nepozastavovat, ale já nevím, jestli bych něco výrazně změnil, asi jo, asi, bych, asi by bylo hezký být ještě jako víc rodinou, ale asi bych chtěl zároveň to jako dobudovat, no. Ale přesto jako by to bylo blbý, depresivní v tom, že ta banka, bankovní licence je jenom začátek, naopak, tam to pak začne ta práce. Takže ale cíl by byl dotáhnout stečka to hlavní biznisový cmaček. Mm, zkusit rychle dotáhnout tak, aby ten odkaz, co se snažím jako budovat s těma lidmi kolem mě a s partnerama, tak aby, aby mohl pokračovat. No. Takže ano, tři měsíce by bylo na pouze na dvě věci. Rodina a předání toho odkazu tak, aby mohl dlouhodobě fungovat a rozvíjet se. No. Mm. Děkuji za odpověď na složitou otázku. Doufám, že by i ČNB byla v tomto rychlejší. Že Aby to člověku umožnila, přesně tak. Hmm. Pojišťovna a simplá, nebo obecně pojišťovnictví. Jak se tvoří pojistný produkt? Dokážeme to nějak jednoduše popsat? Protože pro spoustu lidí je to něco, co si nedokáže úplně zase tak jednoduše představit, to, co je zatím. Hmm. Tak jak vzniká pojistný produkt nějaká? Tak určitě je. Určitě je důležitý furt ten začátek je, je vlastně stejný. To znamená na začátku uh, potřebujete tu propozici, ten příběh, v čem se to bude odlišovat. A pak už potřebujete nutně toho, uh, toho týpka, jako je Martin Švec, který vlastně bude rozumět, který bude rozumět a bude dostatečně otevřený. Protože, uh, protože Simple je poslala na tom, že ke se věcí přistoupila úplně jinak než ostatní, ať už jsou to jako vlastně neexistující pojistné podmínky, to má žádný desítky stránek nesmyslů, tady jsou zbytečný, a teď si říkáte, OK, musí to být, nemusí to být, berete to jako status quo, takhle to je, takže všichni to tam mají, takže to asi musí být. Přístup ke zdravotnímu dotazníku, takže potřebujete nutně toho, toho lídra, který řekne, co skutečně musí být a co být nemusí a biznis a regulatorně i biznisově to bude fungovat vlastně dál. A jinak samozřejmě základem pojšu, základ pojišťovnictví je velmi jednoduchý. Jakože je to o tom, že lidi platí pojistný a očekávají, že dostanou peníze, když se něco pokazí. A pointa je, že když těch lidí je dost, lidi na to přispívají, někomu se dostane, tak dostane, a komu se to nestane, tak přispěl na ti, co se jim stalo. A neví, kdo se. Takže ten princip je velmi jednoduchý. Co je nepříjemný, samozřejmě stal se z toho jako často boj mezi akcionáři, pojišťovny a tudí, který mají nějaký nároky na management, který by dosáhl bonusy, tak musí dosáhnout nějakého výkonu a ten výkon je ovlivněn samozřejmě pojistným plněním. A tento střed prostě do jisté míry pokřivil to pojišťovnictví. Druhá věc je, že to pojišťovnictví jsou obrovské firmy s obrovskou odpovědností a zase dopady na a ty akcionáři, to si člověk mus... je dobrý si nepředstavovat akcionáře v podobě toho zlýho stříčka, skrblíka, který tam někde sedí jako nad tím jeho, jeho trezorem, ale akcionáři jsou penzijní fondy často nebo prostě normální investiční společnosti, za kterýma, za kterýma jsou miliony a miliony lidí a jejich úspor. Takže já vždycky, když se bavíme o těch stakeholderech, který jsou ovlivněný biznesem, tak i akcionáři jsou velmi důležitý, protože často jsou to ty normální lidi, kteří by to jako dopadlo. Takže jako pojišťovnictví stojí jako na jednoduchým principu, který měl samozřejmě v čase nějaký, nějaký vývoj, a, a, ale je to jednoduchý. A teď, když se staví pojišťovna, tak opět příběh, propozice a v čem se budu odlišovat. Musím tam mít toho člověka, co opravdu rozumí tomu biznesu, protože já můžu rozumět, já uče jako životní pojištění jsem vždycky jako rozuměl po mně dobře, ale jenom z pohledu já nevím, poplatkových struktur, pojistných podmínek, jenom z pohledu jako problém, klient, kdy může mít, nebo mít problém, jak fungují, dejme tomu, pojišťovny, ale furt po povrchu a nechápal jsem, proč tak fungují. A u některých proč, to dává smysl, a je potřeba, aby tak fungovaly, a u některých ne. A člověk pak potřebuje toho Martina Švece, toho vizionáře, a který má odvahu a touhu to jako měnit a jít do těch výzev a co jde změnit, tak změní a co nejde změnit, tak prostě se snaží jenom jako zjednodušit. Dokážeme si popsat, jak se tvoří tvorba, nějakého pojistného produktu, z čeho se skládá, jdeme tomu, to, to pojistné, který platí ten klient. To se ptáte fakt špatně člověka, no. Takže a, já vždycky vezmu Martin, Martin Švec, jakože opravdu má obrovský Excel, který vždycky pustí a na pár dnů, pár dnů fakt počítá. No mají Excel. Prostě pár dnů počítá. To já právě ten... vím, že i vy jste přes Excel, přes data, přes čísla. Ale jsou jiný Excel. Jo, <laughs> <laughs> jo, to jsem, ale ne, to jako obecně naceňování čehokoliv je samozřejmě složitý i, i ve výrobě v kuchyních je jako složitý naceňování čokoliv a v pojistných je to... Tam, si řekl, tam bych i skoro řekl, že to je složitější než, než, než ta bankovní část. Mně přijde, že bankovní model, minimálně tu první verzi bankovního modelu, co nám dodali tehdy e se kterými jsme to jako challengeovali, tak vlastně jsem chápal docela dobře. Pak samozřejmě, co Tomáš Kořenek a Marijíc do toho dodali různý posky říze, modely řízení likvidity, tak už jsem se začal ztrácet, ale přesto mě to přišlo ještě furt pochopitelný, docela dobře. Ale samozřejmě, to, jak funguje jako pojistný produkt a naceňování pojistné smlouvy, tam jako musím důvěřovat Martinovi, protože u životního pojištění je nepříjemné to, že vy až po letech zjistíte, jestli to fungovalo nebo ne. Právě proto se na to ptám, tam to musí složitý v tom, že člověk dopředu vlastně není schopný úplně predikovat hmm. ten, ten výsledek. Ano, a musíte predikovat určitě rizika, hmm. ty rizika musíte nějak nacenit. A teď nemyslím ty pojistné rizika, rizika nějakých scénářů, které se stanou, pro, stanou, proto je tam samozřejmě stejně jako u té banky, ale tady je trošku jiný, mraky scénářů. Ale říkáme, tady u té pojišťovny to pro mě bylo o tom, že já jsem byl u té jako myšlenky toho, v čem se můžeme odlišovat, stejně jako Martina, společně jsme vlastně dali dohromady tu, tu propozici obecnou a od té doby už je Martina challenge, proč nerosteme rychle a kdy bude v které zemi a jak se tam dostaneme a podobně. A, a pak už se mohu jenom chválit za to, jaký techno, jako, jak ten tým pod, Martinem a Standou Burianem a, a Jirkou Štěpánem a posil lidma, co tam řídí IT, tak jak vlastně jako dokázali vybudovat vlastně interní systém. Ano, challengeoval jsem je, proč nekoup, si nekoupíme systém a vlastní. Ale zrovna tam jsem měl obrovský šeský poskě na, na, ty lidi a nemusel jsem opravdu obrovským množství detailů vůbec řešit. Vůbec, vůbec, vůbec netuším tušíme, jaký jsou ochranné mechanismy nebo jakým způsobem se vlastně zjišťují, odhalují pojistní podvody. A protože vy vlastně máte ty pojistní podmínky velmi stručný, mm. jste, a jdeme to mi benevolentní, v rámci plnění, máte, jestli si dobře pamatuju, nějakou komisi, která je posuzuje mm. individuálně některé případy problematický, mm. víc, když je něco v čekací době třeba a tak dál. A, ale vlastně podle čeho se teda pozná, jestli to, co se stalo, ta na událost je založená na pravdě, jestli není vymyšlená. Jo, jo, jo. já myslím, že když děláte velké rizika, a my děláme velké rizika, my jsme nešli do neživotního pojištění a nešli jsme do malých rizik. Malý rizika jsou denní dávky pracovní na schopnosti po, po, pár dnech a teda. Tam se ty podvody dělají. dělají. A v těch našich velkých rizicích, to znamená, my jsme říkali, chceme krýt tři zásadní situace. živitel ztratí příjem, chceme mu dát krytí. Živitel nemůže pracovat, nebo někdo z nemůže pracovat středně delší období, to znamená invalidita, anebo středně, dobu, středně, středně dobí období, to znamená od třetího měsíce do, do konce roku. To jsou tři use cases. Středně době nemůžu pracovat, dlouhodobě nemůžu pracovat, ztráta příjmu kompletní, umřel jsem. A, a to je obrovská výhoda tohle zjednodušení, protože za tyhle produkty jsou profitabilní, to znamená, dobře se předvídají, nejsou tam právě ty podvody tolik, samozřejmě jsou taky někdy umyslný, někdy neumyslný, a, a, ale jako dá se s tím pracovat vlastně dobře, vy si to ohromně zjednodušujete. Jo? Stejně tak jsme si extrémně zjednodušili situaci jedním produktem. I vlastně to, i tím, že jsme řekli, to, co je jako pro zákazníky a poradce extrémně pozitivní, že ten produkt je vždycky aktuální. To znamená, když zlepšíme pojistné podmínky, zlepšou si s všem zlepšíme ceny nějaký krytí, zlepšujeme všem. Takže dokud nedejdeme do fáze, že bychom něco chtěli zhoršovat, což samozřejmě všem nemůžeme udělat, tak vlastně je to easy, protože všichni mají právě jednu verzi, jeden produkt, a teda, což je jako super. A, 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 vlastně reálně se to děje. A zároveň my vlastně víme, že chceme plnit, protože statisticky víme, že ty velké rizika, ať už všechny, ta, třeba ta škála, co tam je, vážné choroby a tak dále, se dějí v nějakým poměru nejsou tak frekvenční. Jsou češ... k tomu i celkem tvrdá data, ne bych řekl. Tam se dá vycházet, kolik jo, lidí zemře, kolik lidí onemocní nějakým způsobem. Takže, takže proto i třeba, a pak máte zajišťovnu, že jo, která vás kryje na nějaký ty situace. Samozřejmě jo, pojistných plnění dneska děláme o velký množství, zároveň máme tam tu garanci pojistného plnění, která říká, to je vlastně vždycky se všichni říkají, no ale garanci to mají snad všichni, že garantou, že budou plnit. No jasně, oni budou plnit, když bude stoprocentně jasný, že, a že musí plnit. Ale my říkáme, že i když bychom nemuseli plnit, to znamená, že se nesplní jaká z těch, jedna z těch pár jednotek výluk, které tam jsou, to znamená například čekací doba je to typicky, jo, že dva měsíce nemůžu mít zá, zárodek rakoviny, od chvíli jsem uzavřel tu smlouvu, tak my k těmhle věcem přistupujeme citlivě a říkáme, vlastně my jsme ready plní 99,9 prostě pojistných událostí, které se reálně stanou přestože vlastně by i podle pojistných podmínek jsme třeba plnit nemuseli. Je to i díky tomu, že ten business model vlastně je vlastně ta celkem jednoduchý, jeden produkt, pár rizik a tak dále, takže člověk má vlastně ty prostředky, nebo může si dovolit i jo, tyto kroky. Jste ekonomicky jako velmi hmm. efektivní, ale určitě je to dáno i tím, to, tím jak levně jsme schopni to provozovat. Jo. Když vezmu, že opravdu první tým stál, který to budoval a dlouho toho tam bylo těch, já nevím, 30 lidí, tak když vezmu dohromady, co všechno ty lidi vydělávali a tak jako některý expati jako šéfové pojišťoven to brali sami. A tu pojišťovnu by mě nenaprogramovali, neodřídili a tak dále a tak dále. Jo, určitě samozřejmě tam hraje roli i jako akciový program, že vlastně ten, ten leadership té pojišťovny vlastně za to, že to vybudoval a tak vlastně má určitě platy menší, než by mohl musel mít, ale má vlastně akcie, takže jsou vlastně mnohem víc motivovaný a zároveň jsou odmění tímhle způsobem. Takže jo, provoz té pojišťovny je velmi efektivní. Zároveň jsem slyšel, že vlastně automatizujete ocenění zdravotního stavu mm. a nebo snažíte se většinu posoudit nějak mm. automatizovaně, mm. takže když vstupuju do toho pojištění, tak samozřejmě se nějakým způsobem posuzuje ten můj zdravotní stav, nějaký riziko, který tam mm. ta případně vzniká a jakým způsobem se vlastně automatizovaně posuzuje zdravotní stav někoho a jak si z toho ta pojišťovna spočítá případně třeba nějaký přirážky nebo něco, mm. na to jsou zase nějaký modely nebo… A zase otázka mnohem více na Martina Švece, ale základní princip je ten zdravotní dotazník, který musí být pokud možno nevypisovaný nějak, ale musí být kategorizovatelný tabulkový. To znamená, my máme takový ten rozevírající se zdravotní dotazník, který když jako, jsme startovali, tak to nebylo úplně běžný. Dneska to někteří mají. To znamená, aby vás to samo navedlo a dával jste jenom ano, ne a pak už se dával detaily. A obrovské množství návrhů, já nevím jestli co 60, jeden čas i 70, 80 jsou čistý návrhy, kde víte, že vlastně není problém. Samozřejmě e, při pojistném plnění se pak může ukázat, že problém byl, takže třeba pak může, dáme přidávku zpětně k ceně, jo? to znamená, my tam nemáme predispozici, to znamená, když bych, e, když se něco mě bylo, a, já to tam jako nedal, tak mě budou plnit, tak to nemáme. Ale samozřejmě, pokud mám ve zdravotní dokumentaci něco a plní se velký riziko, díváme se do zdravotní dokumentace, OK, normálně bychom ti vám dali takovouhle přirážku. Takže ne, že nebudeme plnit, ale přirážka by byla tolik a tolik peněz, takže prostě dost, třeba o to se sníží to pojistné plnění. Ale jako plníme. A tady se snažíme být v tom jako maximálně férový, ale samozřejmě zase výhoda i simplej, je toho, že je extrémně technologická a tu se sami všechno automatizovat, tak vzniká v době, kdy už jako poradci a obecně prodejci pojištění si myslím, že už, už, to není o IŽPčkách, ale o těch rizikovkách, to je první věc, a už si uvědomuji, jak důležitý je zkoumání zdravotního stavu, že to není sranda. Jo, já, když jsem fungoval jako poradce a učil mě, jak se dělají pojistky, tak ne, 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 odchod. Hlavně, tam není žádný ano. Přesně. Ne, kdybyste nevěděli, jak to vyplnit, tak takhle. No, a vlastně jsem si neuvědomil ty souvislosti a ty konsekvence a k čemu to vlastně může vést. Dneska, ty poradci to vědí, je to součást vlastně rozhodování, která pojišťovna, jestli pak bude plní, nebude plný, jaký jsou pojistné podmínky, co vyžaduje k uzavření té smlouvy. Takže dneska to know-how lidí je obecně jako někde jinde a věřím, že to není jenom u nás, ale že to je opravdu na příštím trhem, že to jako není dost tak jednoduchý, ta, ta životní pojistka. A, takže, takže základem byl ten zdravotní dotazník pro tu automatizaci. A pak vlastně máte tři levely. No. Jeden, level je, jeden level je právě ty čistý návrhy, pak jsou návrhy, které v sobě něco mají a jste schopni opravdu tabulkovat jako přirážky. A to je, to je něco, co učíte ten systém krok za krokem, není to něco, co spouštíte hned, ale jako, už tím, že odbavíte 60% jako čistých návrhů a smlouva klientovi do mobilu přijde během pěti, deseti minut, tak samo o sobě je super. No a pak máte návrhy, který vždycky bude zkoumat, protože vyžaduje to, tu zdravotní dokumentaci. Tam narazíte na obrovský blok samozřejmě v doktorech a na, na, to, že není digitalizovaná vlastně, není digitalizovaný zdravot, zdravotnictví. A tam pak musíte mít skvělé lidi na tom underwritingu a, a musíte jich mít dost, abyste byli rychlí. Jo? Prostě my víme, že prostě chceme opravdu většinu těch smů zvládnou prostě do, do, pár minut a těch, co ne, tak aby to fakt bylo do dvou dnů třeba. Což bylo jako jedna zase z těch výhod. No. A když jsme, stavě, když jsme pojišťovnu samozřejmě, tak máte digitalizovanou tu nejdůležitější část, to znamená vznikné slovy a pak to postupně učíte. Ale důležité je, aby tam ten Martin měl tu vizi, jak to bude digitalizovat. Protože když uděláte rovnou blbý zdravotní dotazník, tak už nezdigitalizujete nic. Já jsem četl, že by mělo vzniknout kromě těch tří základních připojištění ještě jedno a většina, většinou je výstupem, že dostanu peníze, mm, když se mm. nějaká pojištěná událost stane. Ale v tomto případě to má být pojištěním, si to pamatuju přesně, co radši napsala. Rizika dlouhodobé péče z důvodu nesoběstačnosti ano, LTFL, a cílem má být, že by mm. se vlastně senior umístil někam do nějakého domova, mm, do nějaké zdravotní mm, péče. Jak, vlastně, jak je plán je jako vize toto zprocesovat, protože to si myslím, že je jako násobně složitější, než vyplatit jo. jenom někomu peníze. A taky se tím už pár let zabýváme, vnímáme to jako jednu z, z extrémně jako důležitých věcí, kterou jako je potřeba v této zemi jako vyřešit. Já si ne, jako upřímně tam nemám tolik ten businessový aspekt, samozřejmě líbí se mi, že to zvládne naše pojišťovna, že to jako do, třeba uděláme, a věřím tomu, že tam vlastně asi nějaký business mít může, ale proti, to, proti tomu životnímu pojištění nebo expanzi nebo někde, tak to asi nebude tak velký. Ale hrozně se mi líbí dodat tu reálnou hodnotu. Tím, že jsem to sám zažil uh, u babičky, tak vím, jak prostě, to je, je, je fakt jako, bohatý člověk málo když zažívá vlastně takovou tu frustraci, že nemůže něco zařídit. A nebo je to už za nesmysl. Ale tady to zažíváte. Jako tady vlastně často víte, že ty soukromí domy nejsou třeba ani tak dobrý jako ty, ty státní. Teď to nemáte vůbec pod, pod kontrolou, jako vlastně, co se stane, jak se stane. A pak jste stejně ještě závislí na tom, jestli vůbec to místo najdete, jestli ho dostanete. Takže LTC Long Tenkem je budoucnost z pohledu toho, že opravdu, jako aby když dostáhnu nějakého stáří a mám zdravotní problém, potřebuju o sebe péči tak spolíhat na český zdravotnictví, který je samozřejmě suprový proti mnoha zemím, tak není vlastně úplně dobrý nápad, pokud si mít ještě zároveň nějaký rozumný životní standard. A a je to horší a horší, to zdravotnictví na to nebude mít peníze. Tak on je demografický vývoj v tomto není úplně jako pozitivní. Ano. Kapacity už dneska a ta cenová relace jsou prostě složitý pro spoustu lidí. Je to tak. A jakoby fakticky to řešení je v čem začít zbudovávat nějaká, nějaká ta centra, takže zbudovat a tam vlastně potom… A vy musíte udělat dvě věci. To znamená, jedna věc je udělat pojištění, je vlastně docela easy. Hmm ale vlastně budete dávat jenom peníze a ty peníze za ni si nemáte co koupit. Takže vlastně to je jako problém. Když není třeba ta kapacita, tak k čemu to Protože není kapacita, protože nejsou ty služby. Protože to není jenom o těch pečovatelských domech, ale je to i o těch asistenčních službách. Ten způsob, jak to utratit, jak já to chápu já, tak jsou dva, tři hmm. způsoby, jak to utratit, aby, aby mě to vyřešilo ten problém. No a to, co řeší zase jako Martin, uh, tak, uh, tak je, že se jako bavíme s těma, kteří vlastně tyhle služby poskytují, kteří staví třeba ty perčovářské domy nebo organizují ty, ty, asistenční služby, plus zároveň teda se snažíme být aktivní i přes Českou asociaci pojišťoven vlastně v diskuzi s, s, se státem nebo s vládou, jakým způsobem by to vláda mohla podpořit, ať už třeba předzaměstnavatele a a to znamená, aby vlastně byla nějaká edukace té věci, proč je to důležitý a zároveň, aby vznikaly teda ty, ty domy a ty služby a teda. Takže ano, je tady pár subjektů, kteří se tím zabývají, kteří tomu opravdu rozumí a vlastně Simple a Martin s jako po mě intenzivně vlastně komunikuje, mapuje ty služby a, a vlastně hledáme nějaký model, kdy ta pojišťovna nebude mít jenom produkt a nebude, posky, ne, nebude vlastně jenom poskytovatel toho produktu, který přijímá pojistný a vyplácí pojištění plnění, ale vlastně dostává část tohle finančního ekosystému i do budování těch vlastně služeb. Takže to je nějak jako propojený. Zase jako i v ta biznisová příležitost v tom je, že do budoucna ten stát na to bude muset dávat víc peněz, nebo ty zdravotní pojišťovny, a pak vlastně ty budovatelé a zprávce pečovatských domů vlastně můžou být vlastně mít udržitelný biznis. Už dneska to asi biznis je, ale není nějak zázračný, ale jako udržitelný je a pro nás je důležité, abychom nedávali plnění v podobě peněz, ale abychom dávali plnění v podobě žití nebo zdravotní péče. Hmm. Ale i proto třeba zrovna tohle nebo je masovka, protože my už dneska víme, že každý rok budeme vědět, kolika lidem to vlastně můžeme dát. A proto vlastně to bude třeba nabídka jenom pro stávající klienty, že to nebude akviziční produkt. Kromě toho LTC, o kterém jsme se teďka bavili, tak je ještě něco, co vidíte jako budoucnost, jako pojišťovnictví, že by tam být mělo, dneska to není, ale vlastně byl byste rád, kdyby to jednou existovalo, možná třeba to zrealizujete i vy. Hm. Tak jako určitě se ještě díváme na pojištění domácnosti a, a majetku, kde si myslíme, že do budoucna můžou, mohou být zajímavý způsoby vzniku ať už vzniku z pojistné smlouvy, výpočtu pojistného a řešení pojistek. Jo. Nechce s námi jít úplně do aut. U těch domácností a majetků si myslíme, že do budoucna můžou být zajímavé technologie, které to můžou posunout. Je to zatím tak jako v teoriích. A nevím, jestli bychom to dělali my, nebo spíš bychom se na tom domluvili s nějakou prostě kreativní pojišťovnou. Ale, ale, jo, tam, tam třeba vidíme zajímavé příležitosti. A v čem jsou třeba propoštěnou ta auta jiná než ty nemovitosti? Víš, bych si řekl, že to je podobný, je to obě majetek, ale jo, vlastně jo, nechci s vám do auta, ale do nemovitosti, jo. Jo, tak uh, uh, auta, zeměna uh, zejména povinné ručení, že jo, auta se točí hlavně jako povinné ručení hmm. a je to vlastně jako extrémní komodita, a je tam samozřejmě mnoho těch podvodů a je to nějaký hmm. ekosystém, ale, ale i v těch autech je ta příležitost obrovská, že ale když, když byste si sem pozvali Jakuba Strnada, tak vám o tom bude nadšeně povídat to stejný to stejný Pavel Řáhák, že bude nadšeně povídat prostě o tom, co všechno je tam možné udělat, v se digitalizace, a právě protože tam jsem už to slyšel tolikrát a vlastně na konci dne otázka, jestli součást jenom prostě toho auta, hmm který řekne, už nefunguju, tak ho vyměním. A otázka zní, jestli u těch aut vlastně na konci nebudu mít to auto a nebudu mít jenom tu službu. Takže tam ten vývoj může být jako všelijaký a já z nějakého důvodu ty auta prostě moc jako nemusím. No. zatímco u toho majetku, ochrana majetku, který vybuduju, protože auto ani není majetek, že? to je prostě nějaká divná věc kterou jako potřebuji ke svému životu, ale že bych na ní něco vydělal nebo potřeba udržovat není. Reálně si jenom vybírám opravdu si zaplatím průběžně v úvěru a pak to je moje a prodám to za, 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 za nesmyslnou cenu a, a, nebo, a nebo si budu platit nějaký leasing a službu a hmm. budu to půjčovat. Takže vlastně si myslím, že to auto pro většinu lidí vlastně není zase tak důležité že do, jo, samotný to auto. Ale spíš ta, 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 ta služba dopravy je důležitá. Zatímco u majetku je to něco jinýho. No. To je něco, co jako vydrží dlouho, dědí se uh, a opravdu to může být součástí majetku hodnoty a je potřeba to ochraňovat. Takže tam se mi to i líbí, že to mnohem víc sedí do toho majetkového poradenství. Jasně, no. to nějaká je nějaká filozoficky ano. mnohem, mnohem rozmější věc. Mm -hmm. A pojďme na další kartu, poprosím. Pětka. Pokud byste měli expandovat a bereme to jako teďka banku, tak jaký by byly tři trhy po sobě? Kam byste šli? Na jaký trhy byste vstupovali? Jo. A to se asi tak to říct úplně nedá, ale máme rozdělenou planetu na týr 1, 2, 3, 4, 5, a což jsou vlastně jako týry podle toho, jak se díváme na jednotlivé země, jak si je analyzujeme a snažíme se je poznat. Tím, že už jsme jako historicky expandovali, tak víme, jak vlastně těžký to je. Takže vlastně teď je to o tom, že opravdu máme nějaký tým, který se tím zabývá, poznává ty země, poznává ty lidi, poznává ty vztahy, hledá vlastně příležitosti, které dají možnost třeba vstoupit. A, a, teď jsou tam v tom týru jedna, a to vlastně tím, to je vlastně odpověď na tu otázku. Jsou vlastně, teď jsou čtyři země, které nám přijdou takové jako sympatický, kterými se zabýváme. A, a, ta, a to je Rumunsko, Polsko, Španělsko a Německo. S tím, že kdybychom se bavili o vstupu, pořadí, tak vlastně takový pořadí není. Jasně, že Rumunsko je vlastně možná i nejblíž, Polsko může taky být a Německo je možná úplně nejdál, ale zase třeba v Německu dochází, vlastně tam se všude objevují nějaké jako příležitosti, které to mohou urychlit a změnit. Takže já se tím nerad jako vážu, protože třeba v Rumunsku zkrachovala další pojišťovna, zase na povinným ručení, tam povinné ručení vlastně neposkytují vůbec standardní pojišťovny, protože vlastně to je, to je divný biznis, tam, třeba ty smlouvy se dělají na měsíc, na dva, na tři a furt se točej. A, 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 tam vlastně tam neexistuje poradenství, opravdu tam neexistují finanční poradci, neexistuje nikdo, doby vlastně jako ani v investicích, a dokonce i málo specialistů tam je, je tam firma jedna, co dělá, dejme tomu hypotéky, ale vlastně je to úplně zadbatelný, ale jsou tam tisíce a tisíce lidí, co prodávají pojištění jako aut. Jo, mi to připomíná, to nebo ani za, za, za mé doby to nebylo, aby se možná nebyla na světě, když existoval nějaký ROFIS, který vlastně měl, myslím, Michal Pišík, to měl tedy ROFIS a, a, vznikl, měl ROFIS a finance EU a pak z toho vzniklo vlastně AVD, tak tam bylo třeba opravdu 10 tisíc lidí. Jo. Ten Krištofovič na tom jako vyrostl na těchto věcech, i proto to jako nemám rád, protože to je vlastně jako divný, ale Uh, tak, uh, tak tam vlastně z, uh, hrozí regulace provizí, uh, upovinné ručení na 8 teď je tam 13 až 15, ta provize. Uh, takže, a nejsou to kmenotvorné věci, protože se vlastně točí, takže je to zároveň pracní ale to, dělají to lidi na vedlejšák. Takže těch 8 už je hodně málo, už to může opravdu hodně lidí jako vytlačit někam jinam, takže to může být jako příležitost vlastně mít možnost tam začít a vybrat si lidi. Zároveň třeba v Německu zase je úplně trend, tam je problematický to, jak vlastně jako typ finanční poradci, které tam naopak existují, mají, ta historie tam je, tak jsou staří a předávají ty kmeny, takže se tam odkupují kmeny a zaší se, co s kým, že? protože ne vždycky to jako předáte v rodině. Takže, takže to je zajímavý trend, na který tam vlastně naráží, navíc je to extrémně jako štěpený, rozdrobený trh, co zase skýtá určitý příležitosti. Španělsko je zase země, která je čistě bankovní, je tam mnohem více bankovní, poradci tam jsou, po je tam třeba 8 000 jako poradců, což je samozřejmě extrémně málo proti hmm. tomu, kolik tam obyvatel, a, ale zase, a, a, každý tam chce jít podnikat, protože tam je teplo, hezky. Já jsem si říkal, právě si nějaká kancelář v Marbeje není jako lákavá. Jo, No, to je vždycky, když za mnou si mi přijde, tak řeknu, hele, přijď se španělštinou, pak, pak pa, se pojďme bavit, prostě jako, Abych, abychom tam vybudovali centrálu, aby ty u moře, na to je to trošku drahé. Ale jako v tom Španělsku, zase se zavídají ty pobočky v těch regionech a my to tady zase v Česku vidíme, no, že se nám daří přebírat často jako bankovní pobočky v malých městech a otevírat tam naše francízy s tím komplexním přístupem. A, a tam jsou asi lidi zvyklí do těch poboček opravdu vlastně všechno, ale jsou velmi tradicionalistický a jsou velmi vázaný na tu danou banku, jak ji v rodině měli, v Rumunsku jsou asi velmi vázaný. Na banku zaměstnavatele, takže je to složitý, ale to jsou země, kterými se zabýváme. No. Takže i podle toho, jak dál budete postupovat, jak se co bude dařit a kdo bude třeba nějaká konkurenční výhoda v ten moment, tak se člověk bude rozhodovat spíš mezi. Těmi Já už se na to dneska dívám tak, že jedna věc je každá ta země je jiná, že Rumunsko se hmm. prostě extrémně za náma, tak ono je velmi a bohatý. Cokoliv, hmm. a, ale je to o příležitosti, no. to znamená, pokud v Rumunsku najdu správného partnera, se kterým budu věřit, že to postavíme. A já dneska vlastně mnohem víc věřím ne v to, že tam přijdeme a řekneme, tak jsme tady, pojďme, pojďte s náma dělat byznys. Takže opravdu jako dokážeme vzít to, co tady jsme zainvestovali, což znamená na jednu stranu obrovský jako IT záležitosti. Já vám vždycky pobaví, jak vždycky říká, že můj míra SAP, že je technologická firma, to je úplně jako... A on to, on to v hlavě má technologicky skvělý, ale prostě jako, když mu výdaje, co dáváme do IT, a jaký IT projekty vlastně generujeme a kdo je schopen je vlastně vytlačit zevnitř, tak je to samozřejmě úplně to. Takže už jenom vezmu jako Orfea, který dneska tvoříme a je to investice za 140 milionů během čtyřech let, což je ten systém, který nám má pomoci škálování vlastně do zahraničí, tak, tak říkáme, máme nějaký technologický know-how, který v mnoha těch zemích nemají, dokonce ani na tom západě to nemají. A, a, pak jsou samozřejmě ta skupinová věc, co znamená banka, poradenství, bankovnictví, poradenství, OCP a samozřejmě produktový továrny. Na tom některých zemích slyší obrovsky. V Česku bych na to nikoho neznáboroval, ale, ale v tom Rumunsku a v mnoha zemích to berou týl. A na Slovensku vy máte pojišťovnu, no to je hustý, vlastní produkt, no to je hustý. Jo, jakože často opravdu jako až překvapivý, co berou jako za to podstatný a co já beru za podstatný. Takže my říkáme, něco jsme vybudovali, a v tom, co děláme, jsme jedineční, protože třetí věc jsou ty business modely. My vlastně do většiny zemí bychom rádi vstupovali přes francízový model, přes pobočky, uh, ale samozřejmě jsou země, typicky do kde uvidíme, no, jak, jako co budeš dávat smysl. Jsou modely, se kterými vlastně nechci podnikat, takže se mě s nimi ani nechce jít vlastně do toho zahraničí. No, takže. Uh, takže se uvidíme a hledáme partnera, který mi řekne, jo, mně se líbí, co vy máte. A my řekneme, a nám se zase líbí, co vy umíte v tom Rumunsku, v, v tom Německu, a když tam bude vize a tohle, tak pojďme spolu dělat biznes. Takže Renumka takhle úspěšně expanduje, mně hmm. přijde, že se jim jako daří. To je pravda. Pojďme s financtví, a vy zároveň podnikáte nebo máte i podíl ve společnostech v potravinářství, ať už je to sklizeno, pod kterým ta byl náš grunt a další další společnosti, hmm. tak třeba Frutissimo, to už tady bylo ta, zmíněno, proč zrovna potraviny, potravinářství, tady tato oblast, je to v něčem podobný s financemi, nebo jste tam viděl příležitost? Uh, to jsou různé příběhy, uh, ale je potřeba především jako říct, že uh, poslední roky se snažím to uh, divestovat, jak se říká odborně divestovat, to znamená omezit svoji působnost v tomhle oboru. Uh, vlastně to byla nějaká fáze života, kombinaci určitě s tím, že jsem tam viděl nějakou příležitost. Ta fáze života byla, že vlastně v pátne jsme poprvé narazili na to, že existuje i cesta nerůst, stagnovat, pokles, to vzbudí nějakou negativní energii, to vzbudí nějakou nedůvěru. A já jsem to prostě tehdy v sobě jako neuměl asi jako vyhodnotit, ne, že bych přestal pracovat, a měl jsem pocit, že potřebuji ještě někde nějakou pozitivní energii, a kdy vlastně jako v tom prostředí, který jsme tehdy kolem sebe měli, tak jsem cítil hodně jako bariér a překážek tomu, abych se mohl jako rozletět v té kreativitě a mohl vlastně jako vytvářet, furt to byly nějaké jako bojůvky, přesvědčování a v nějakou fázi vás se přestane bavit, řeknete si, že to nemáte zapotřebí. Takže jste hledal takový jako unikové cesty, jdeme tomu, kde jako se realizovat. Aniž bych si to uvědomil, hmm. tak to tam určitě vlastně jako bylo a mě to tehdy jako hrozně bavilo. A a ta příležitost byla určitě podobná s financema v tom, že jsme říkali, OK, tak finanční gramotnost je důležitá pro náš biznis, čím větší bude, tím více se nám bude dařit. A, a, tady jsme to brali jako foodovou finanční gramotnost, že lidi budou si uvědomovat, co jedí a budou chtít jíst kvalitnější věci. Já jsem taky říkal dostupný luxus, to znamená vlastně, porče si hned tak někdo nekoupí, ale koupit si dobré jídlo vlastně může skoro každý, nebo mnohem větší část populace než to Porsche. takže tahle myšlenka se mě líbila. A, a vlastně tady jsem, tady jsem to a nebral, takže já to jdu dělat. Ale vlastně bavili jsme se o tom s kamarádem, kamarád řekl, OK, tak já to začnu dělat. A já jsem to začal investovat, byl jsem u té hezké kreativní částky a trošku jsem tomu pomáhal, ale samozřejmě jinak jsem furt vlastně dělal, dělal finance. Ale docela jsem pro to hořel. A když jsme otevřeli první MyFood, tak tohle. Ale samozřejmě těch fakapů na té cestě, co jsme udělali, bylo strašně moc prostě ať už ta první projina, kde byla postavená na nějakým nesmyslným místě a byla krásná. Jako upřímně dodnes tu emoci mám spojenou vlastně pozitivně, ale prostě jo, neuměli jsme odřídit řezníky. Jo, jako je to těžký. A nevím, jestli je to těžký, protože to je těžký, anebo jenom protože že finance mi přijou lehký, protože dělám celý život a učil jsem je, studoval jsem je, rozumím jim a tak dále a tak dále. Takže já to vlastně dneska nevím, jestli je to těžký opravdu, protože je to těžký, anebo prostě jenom to je jako jiný a je to samozřejmě jako operačně to extrémně těžký, extrémně množství produktů, kazí se to, převáží se to, kdo to dělá, namotivovat ty lidi, aby to dělali s láskou, jo, ale když třeba obdivu fakt, jako za co nejvíc obdivu jako Tomáše Čupra a Rohlík je za to, co dokázali s řidiči a s tou službou. Jo, zkuste si něco objednat z ITSK a čekejte na to, že, budete jako, že vám odpoví na reklamaci třeba, to se nestane. Takže jako tohle je neuvěřitelný, a to jsem ukázal, jak je to, zároveň jsem poznal, jak moc to těžký je. A samozřejmě se musel někde projevit, že já jako driver a, vlastně se tomu jako nevěnuju, to znamená, když se něčemu nevěnujete a, ne, a, nemáte toho správného člověka, já jsem bohužel toho správného člověka neměl, toho partiáka, co jsem měl, byl super kluk, mám ho rád, ale prostě podnikatelsky to jako nefungovalo a, a, a tu cenu, kterou musíte zaplatit, abyste vybudovali biznis, tak musí být mnohem větší a prostě to se to nefungovalo. Pak jsem viděl velký, velkou příležitost v konsolidaci, říkal jsem si, OK, my food nevydělává, extrémně drahá věc, aby se budovala vedle toho, vedle toho náš grunt a sklizeno, tak jsem začal vlastně se zabývat konsolidací, to byla pro mě super škola, vlastně hrozně se mi líbilo, že se mi to vlastně jako podařilo to opravdu jako skonsolidovat. A pak jsem se naučil, že i když máte ztrátový biznis, tak ještě neznamená, že, nemůže být, že nemůže být ziskový nějak jinak. Takže nám se podařilo postavit tu vertikálu, to znamená distribuce ztrátová. Taky jsme nepochopili, že extrémně důležitý jsou marketingové bonusy, že velmi důležitý jsou uh, ta, zadní, ta, zadní marže, nejenom ta první marže. Uh, prostě museli jsme se všechno od naučit, že jsem ani ne, jako, neměl jsem tam vlastně člověka, co by fakt to know-how měl v tom retailu. Což byla pěkná blbost, že jo? to je jako extrémně naivní. Takže možná to vlastně ty výsledky tím pádem, který nebyly třeba tak pozitivní, tak vyústily z toho, že sámček nerozuměl tomu biznesu a nenašel někoho. Takže ne, ne jsem si ono. hmm. Hmm. A, a, zároveň jsem se naučil to, že, že, vždycky je lepší vykrvácet rychle než pomalu. To znamená, to, co třeba Tomáš udělal zase v rohlíku, a já jsem to třeba ve Slizu tady neudělal, že vlastně jsem to nechal být a nechal jsem to jako běžet a postupným iteračním způsobem to jako učit se a zlepšovat. Zatímco ty startupy a tady ty nové firmy musí být velmi odhodlaný a říct, OK, bude to stát 200 milionů, nasypeme do toho 200 milionů, bude to 200 milionů během dvou let. Takže jedna věc je vykrvát 200 milionů během deseti let, anebo za 200 milionů si vsadit, protože já věřím tomu, že vlastně za 200 mega bychom to postavili. Kdyby bylo odhodlání těch 200 mega do toho dát v horizontu roku dvou, třeba na Slovensku jeme, nebo roku asi ne, třeba dvou let, tři tří let, tak je to rozdíl, je postupný krvácení na operačních nákladech versus zainvestuju to, vybudu tu hodnotu. Risk je podobný, výsledek možná bude stejný nakonec, ale tohle, a říkám, ta, ta na konci dne to vlastně dopadlo dobře, protože my jsme vlastně vybudovali to srdce toho, to znamená velkou obchod, ten po mně hodně se rozrostl, využili jsme to, co jsme měli, že opravdu sklizenou food a, a, a máš s Lečen Kotěrou dohromady dávalo obrovský know-how v, a, ve, ve, kvalitním jídle a vlastně v kvalitním sourcingu. Takže my jsme vytvořili ten sourcingový úzel, měli jsme ty dodavatele, znali jsme ty produkty, znali jsme ty výrobce, měli jsme vlastně tu logistiku na to, jak to se toho dostat, pak jsme vybudovali sklady a vlastně opravdu a, sourcingový úzel na kvalitní potraviny tady nebyl. Velmi to potřeboval rohlík, takže na rohlíku vlastně vznikl velký obchod. Jeden čas to bylo prostě 200 milionů, no, možná, 200 milionů vlastně tržeb jenom od rohlíku, který od nás odkupoval ty konsolidované výrobce. A pak jsme postavili vlastně vlastní výrobu, která vlastně dodávala jak do, primárně teda do, do těch našich prodejen, a to znamená, na tom gastru se viděla dalo něco, a pak jsme koupili ještě fresh bedínky, vlastně jsme skonsolidovali, to znamená, mít tam ještě to bio ovoce a zeleninu. A, a tohle jsme postavili, tak pak jsme to teda prodali tomu Tomášovi, a to jako byl samozřejmě ziskový díl. My jsme právě, my jsme právě Tomáše Čupra zmínili několikrát a vy máte mezi sebou tu historii už celkem dlouho, protože vy jste, myslím, ve 2017 vstupoval do rohlíku nějak majetkově, 2020, myslím, vystupoval, 2019 vstupoval do Sklizena Tomáš Čupr. Nějak tak. Tomáš už tu... do Sklizena nestupoval, on vlastně kupoval. Nebo kupoval. My jsme se s Tomášem poprvé potkali vlastně v Twistu. Mm -hmm. jo, my jsme byli investor do Twista, tady jsme měli nějakou vizi s tím spojenou, tam, tam byl Tomáš, tam jsem vlastně potkal. Ještě někdy zároveň v té době, a to byl 2.17, jsem ho potkal právě, když už vznikal rohlík, a, takže vlastně já jsem chtěl, aby MyFood dodával do rohlíku. Ale oni si vlastně vybrali sklizenou a to jsem pak teda skonsolidoval, takže, takže vlastně pak jsme dodávali, pak se spolupráce vlastně rozšiřovala a, a, a vlastně pak jsme měli, ne že by vstoupil do sklizena, ale udělali jsme tu platformu MyFood Centrum, což byl třetí prvek vedle velkou obchodu Gastra tak byly vlastně investiční platforma, kde bylo RSI, nebo část RSJ, hlavně Libor Winkler, Martin Ducháček a, právě Tomáš Čupra a my a vlastně investovali jsme do zdravího stravování, doktora pekaře, což je besobková pekárna, farmastruhy, což jsou mléční výrobky primárně, ale jako samozřejmě spoustu dalších a máme tam vejce, kuře, kuřata zdraví, prostě, nebo šťastný kuřata a a, a vejce z volného chovu a tak dále, tak dále. To jsme má různý tyhle jako projekty, kdy jsme vstupovali do 50% většinou, farmu druhá jsme máme teda 100% a vybudovali jsme takovýhle vlastně další prvek té vertikály. Tam jsem, tam, to, už, to už přemýšlím, kde mě to dávalo větší smysl, si ve financích nebo v tom foodu, ale asi v tom foodu vlastně víc. A, a tam vlastně teďka taky vlastně vystupujeme z toho, že vlastně jeden balík těch, těch farem a výrobců prodáváme. A ještě se řeší jako vývoj nějak zdravého stravování, kde v těch krabičkách to bylo jako složitější. A pak vlastně vznikla úplně spin-off, byl zdravá lednice, což vlastně je super věc, to dáváme do firem, dělá to Honza Langer jako startupista, ale ten byl vlastně zaměstnanec sklizená, jako obchodní ředitel a vlastně jste ve firmě, kartou mávnete, otevřete si ledničku, si, co chcete, strane se vám to z té karty, a hodně tam je hlavně jídlo, prostě čerstvý, kvalitní, dobrý, prostě super služba ve firmách, jejich asi nevím, něco přesto jich bude, takže to je takový startup, který roste, a, ale i z toho vlastně, když by dneska někdo přišel a chtěl to koupit, tak to vlastně svůj podíl prodám. No a Fruity si moje úplně oddělený příběh, a, prostě já už ani nevím, prostě jak to vlastně vzniklo, ale osobně Honza Huml, a, Líder Fruity Sim který se potřeboval vlastně tedy rozejít s těma předchozíma vlastně investorama a bylo to spíš taková jako pomoc. A vlastně bylo ono to má nejdřív půjčka. Jo, což na co, že vůbec nepůjčuju, tak vlastně přemýšlím proč, ale tam to bylo, že se mi líbil ten brand Fruity Simano. A tím, že s Honzou jsme měli nějaký vztah, takže jsem vlastně říkal, OK, brand super, bylo to půjčka zastavená akciema, říkám, hele, buď to vrátíš a pomohlo ti to, nebo si vezmu ten podíl za rozumnou valuaci, ta valuace byla dobrá, a on pak si přišel říct, že chceš vrátit prachy, nebo to chceš svičnout do, do tohle. říkám, hele, ti to pomůže, tak mě můžeme svičnout do akcí. A, a, pak vlastně to bylo součástí nějakého dalšího investičního kola. A zase já často jsem do některých věcí vstupoval, proto, že tam byly nějaké lidi. A určitě to, že Ondra Fritz byl jako ve mu bylo super a byl to dobrý důvod, proč tam být. A to stejný vlastně být, mít možnost být s Enernem a Mytonem v, v Twistu bylo samo o sobě zase jako super a vlastně o rohlík vznikl někde v mezifázi, opravdu v tom když už jako sklizeno hodně dodávalo, s Tomášem jsme se hodně poznali, Tomáš byl tehdy jako v extra riziku, samozřejmě dneska jde úplně jinou ligu, to stejný možná ale v eurech, a tehdy jako si pamatuju, že rohlík byl na měsíční bázi třeba 10 milionů měsíčně v mínusu, což dneska je směšný, ale tehdy to samozřejmě byly jako velký peníze, a, a tím, že jsme byli nějaký měli nějakou provazbu, tak dávalo smysl, abych vlastně do toho zainvestoval. Tady jsem tady poprvé investoval a po druhé vlastně, když se právě prodávalo My Food Wholesales, tak vlastně část těch peněz se svičla vlastně s, jako podílem. Pojďme na další otázku, nebo kartu, poprosím. Trojka. Mm -hmm. Máme tady trojku a to je vlastně možná z toho všeho jediná ztráta, co si vybavuju, že se vám podařilo zrealizovat a to byla expanze do Polska a partners stále vás, myslím, 15 milionů. Litujete toho, vlastně, že jste se tehdy rozhodli pro ten krok expandovat a ty peníze se tam spálily? spálili? Jo, jo, jo. Tak ta ztráta celá byla podle mě určitě jako přes 30 milionů. Minimálně a váš podíl. Můj, závod, můj podíl jo. byl nějaký těch 15 milionů. A přemýšlím, jestli byla jediná. Myslím, že vždycky jsem jako... No, Jo, vlastně jo, v tom foodovém biznisu to nakonec vlastně dobře opadlo, ale, ale bylo to díky jenom tomu, že díky ne díky tomu My Food a díky jako MFC, a samozřejmě největší vliv na to, že můj vstup do, food, do foodového biznesu byl profitabilní a kladný byl díky rohlíku. Že, že to do toho nevstoupil, tak nemám podět rohlíku, takže, takže samotný o sobě sklizeno je prostě drahá sranda. A, ale a no, vůbec to nelitu. Zaprvé jako vůbec se zabývám minulostí a litovat, nelitovat. A, a za druhý prostě to byla logicky to bylo jako cená zkušenost. No? Prostě my jsme přes prsty potřebovali dostat, do své jsme přes prsty tam, vlastně to spojeno s hezkýma zážitkama, takže já to nevním, ne, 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 nespomínám na to negativně, říkám si jenom, jak jsem můj být takový idiot s některýma chybama a zároveň vím, že některým chybám bych se ani ne, ne, nevyhnul a je to nutný, byla to nutná věc, která se musela stát, abychom měli aspoň trošku šanci v budoucnu. Byla, na vlastně, něco většího. byla vlastně tady ta nebo chyba. To, že jste tam ty peníze spálili ta expenze se nepodařila, byl to ten důvod, protože pak zhoustla atmosféra v těch dalších letech Partners, že jste vlastně ne. šel do toho foodu, nebo ne. to bylo ještě něco jiného? Ne, ne, ne. To nebyl mm, ten primární důvod. To nebyl, to nebyl. A vlastně do Polska, když jsme šli, tak ano, když jsme do něho vstupovali s velkým sebevědomím, kam slápeme, tak tam se prostě pokryje podlaha zlatém a, a prostě funguje to samo. Takže určitě to mělo vliv na to, proč jsme neuspěli, bylo právě jako to sebevědomí. Je možný, že ten důvod, proč jsme se zabýval, začal zabývat dalšíma projektama a i tak možná to, že v tom Polsku to nešlo samo, ale já si myslím, že Polsko bylo zároveň s MyFoodem a že to bylo, oboje bylo stejná reakce. OK, když nemůžu se hodně víc sebralizovat tady, nebo je, jsou tam nějaký pnutí, které musím prorážet a které se mě nechce prorážet, což dneska už vím, že to byl taky nesmysl, že víte co, vy se buď budete dívat na dva, tři, pardon, a anebo se podíváte na těch pár set lidí, co vám věří. Ty se budou víc slyšet. A já jsem se nechal ovlivnit pár lidma, kteří už stejně měli dávno úplně jako jiné myšlenky, místo abych myslel na ty lidi, kteří mě věří. Jo, proto třeba pro nás byla jako nejdůležitější, jedna z nejdůležitějších fází pro mě byla, když vlastně odcházel Michael Opel, Maloušek a ostatní zakládali Sirius, tak tehdy jsem, to, to tedy jsem to pochopil jako na, na tvrdo. Jo, že vlastně nedívat se na ty, co vám neduvěřují a na ty, co vám důvěřují, a dokud těch, co vám důvěřuje víc, tak je to vlastně jako v pohodě. Takže jako to by s tím byste se měl nastavovat. Uh, ale takže to, ne, to nebylo, to ta atmosféra zhoustla principně už jenom proto, že, že vlastně opravdu ty lidi tehdy, přestože byli podnikatelé, tak vlastně přenášeli zodpovědnost na nás. Jo, vemte si, my jsme byli zvyklí dělat všechny křivky malovat do nebe, ale ono to odpovídalo tomu, kam jsme šli. Že? Jo. Založili jsme 2,7, extrémně rychle jsme vyrostli na 1,4 miliardy. A navíc ten poslední rok byl už takový, že vlastně že to, to, byl takový ten dávačský rok, podobně jak 2021. A byl tam gender, byla tam změna v penzíka, takže vlastně všechno šlo jako tak nějak samo, klienti se hrnuli sami, nebo potřebovali moc získávat. A, a, a vlastně ty dva roky byly takový jako setrvačnost a samo to šlo. A evidentně to neměl už podklad reálný. A my jsme tedy dělali akciový programy, kde byly vlastně čísla úplně takový. A teď vlastně ty lidi přišli, a kdyby přišel jako poradce tady, tady chvilku, ale když přijde právě třeba ten Michael Opel nebo někdo a řekne, hele, a vy jste nám prostě řekli, že budou tyhle si čísla, a oni nejsou. A teď jako, teď, tehdy jsem na to neuměl ani pořád reagovat. A říkáte si, jako, no jasně, ty jsi měl být součástí čísel, ty se měl s náma dělat, že jo? My jsme nedokázali deliverovat, ne? Já zradím, že jsme vám slíbili, že budou tyhle čísla. Ano, na základě toho, co jsme viděli, jsme věřili, že to dokážeme a určitě jsme, určitě future selling a, a pozitivní přístup a tyhle čísla očekáváme. A tady jsem taky jako pochopil, jak strašně důležitý je jako nastavovat správně očekávání, že to je jako velmi důležitý a, a pak jsem taky pochopil, že jsme po se bohužel na druhé straně, no, že. A tady jsem to chvilku tak vnímal. Dneska už to zase vnímám ještě jinak, ale uh, takže to, to, bylo to zklamání z toho, že najednou poklesl biznis, najednou všechno jde samo, kariéry, které byly očekávány, že já nemusím se moc snažit a kariéra přijde. A najednou před spoustu lidí, kteří viděli, že už budou ti partneři nebo senior direktoři a něco všechno, takže se najednou zavřely ty dveře, najednou, vznik, najednou, to vnímali hrozně daleko. Takže bylo strašná spousta lidí, kde bylo jako zklamání v těch očekáváních a neviděli na koho to jako hodit. A ono to nebylo jako, že by to úplně vybublalo ven. Ono to bylo pod tím povrchem a řešilo se po se spoustu jako nesmyslů a učení na mě zapůsobilo to, že najednou ten úspěch nepřišel sám a, a vlastně to byla, my jsme zakladali partners, tak jsme měli velmi silnou vizi a velmi silnou jako propozici odlišení se. Jo, to, že jsme nikdy neměli jako vysoký provize životek a my jsme kus toho, co ten trh nabízel normálně, a my jsme tím, jak jsme šli z OVB, tak jsme na tom nebyli zvyklí jako žít, protože se to nechávalo OVB, tak jsme to takhle dali klientům. A najednou jsme měli lepší pro produkty. Moli mohli jsme vlastně in, tím, jak jsme byli zároveň velký, a nebyli jsme zvyklí žít na něčem jiném, než na naše provize, tak jsme byli dali to investovat. Takže jsme mohli mít analytiky, marketing, prostě všechny ty věci. Najednou samozřejmě byla obrovská síla v Petrovi Bartošovi jako mm. šéfovi IT a mě, že jsem jako i poloajťák, takže jsme se mohli realizovat ve vytváření spousty těch věcí. A, a tohle nás obrovsky drajvovalo, ale včas jsme nerozpoznali, že prostě pokud nebudeme vytvářet další vizi, co bude teda dál, kam se bude naposouvat, tak to vyčpí. A i ten trh se nás připravil, že opak vznikly uh, různý produkty, které díky tomu, že super bylo, že v Česku vznikly takové ty tanky, pery a podobně, uh, tak uh, dneska už je taky jako pryč, ale ty ukazatele tedy hrozně pomohly, nám samozřejmě pomohly taky, to tom jsme se mohli odlišit, uh, ale a, ale ty ostatní firmy se na to naučily reagovat vlastně, jo, že OK, a teď vlastně nám to vychází stejně, přestože to bylo schované v dvojitým fíčku a podobně. Takže vyčpělo to a to všechno hmm. vedlo k nějaké jako nervozitě, nejistotě, najednou nevíte, za čím běžíte. No. Byl to takový nejkritičtější možná v tu chvíli bod? Byl to který jako nepříjemný, kritický. Vlastně hmm. bylo to, když jsem se ne, asi jako dneska bych to vyjádřil tak, že jsem nebyl, necítil, jsem se kompetentně. No. Hmm. Pojďme se jich posunout k vám a mě zajímalo hrozně, jak člověk přemýšlí nad svými prostředky. dneska minimálně ta podle toho, co uvedl Forbes, tak to majete, máte, máte oceněným na nějaký 33 miliardy korun. A kolik peněz by vám reálně stačilo mít, abyste byl vlastně spokojený, abyste si řekl, že už nemusíte nic dělat, co je pro vás takový číslo, jako nad který vlastně už vás to přestalo, dejme tomu, možná zajímat. <laughs> to je stejně sranda. Jakože už jen to, jak to vzniká, ale částka, Druhá věc je, že mi vždycky přijde, někdo mi to i říkal, že čím víc miliardář, tím víc dluhu a tím méně reálných peněz. To je druhá, Tak víme, že samozřejmě je ta částka v různých aktivech, které jsou tak splněžitelné a tak dále, hmm. takže hmm. Uh, není to o tom, že by člověk měl ty peníze na účtu, to, to si kolikrát asi člověk hmm. představuje Milně. Hmm. ale kde je ta cifra, kde byste se cítil vlastně jako spokojený, co by vám pro ten život jako váš stačilo? to vůbec nehraje vůbec žádnou roli. Zapraže já se spokojeně cítím a snažil jsem se cítit spokojeně v každém okamžiku svého života. Když jsem byl na škole a vlastně byl jsem učitel, měl jsem tam ten svůj kanclík a dělal jsem si svoje vědecké studie a, a učil jsem, tak vlastně jsem se cítil taky spokojeně. Neměl jsem pocit, že se cítím nespokojeně, protože nejsem miliardář, nebo nemám tyhle peníze, což je jako další jako je společný jmenovatel všech těch lidí, co ty peníze mají že ty peníze vlastně jako asi nejsou věřím tomu, že pro většinu z nich nejsou vůbec důležitý. Chtěl jsem se zeptat, jestli je to jenom číslo, jestli je to vlastně jo, ta prvá je to jenom číslo, je to vůbec podstatný. Jo, dokonce vždycky musíte ještě přemýšlet, jestli chcete být v takovém žebříčku, jestli se tomu dokážete vůbec ubránit, protože když máte nějaký biznes transparentní, tak se tomu brání blbě. Uh, někdy je lepší tam asi jako nebýt, někdy to jako naopak může pomoci. Jo, třeba Tomáš říkal, že jako jemu samotnému to jako pomohlo, že to vlastně vytváří ten marketing, který vlastně jako potřebuje. Jako tu pozitivní auru kolem něho, dejme tomu. Hmm, a když hmm. jako realizujete peníze, tak se to jako hmm. určitě hodí, že jo? A když jako chodíte i na dluhopisový trhy, což teď nemyslím Tomáš, ale třeba Křetínský a spol, tak je dobrý mít pověst bohatého člověka, který jako splatí a jeho ručení hraje nějakou zásadní roli. Ale jinak to je jako naprosto nepodstatné číslo, protože to vlastně reálně to ty peníze nemáte. A často je to naopak tak, že jako jo, jsou furt období, i dneska, kdy jako cash flow řešíte poměrně intenzivně. A si, že teďka vlastně, že my jak realizujeme do toho partners banky, abychom mohli realizovat do, do, banky, tak já jsem se vlastně jako zavázal, že během já nevím, pěti let zainvestuju vlastně do partners banky 600 milionů, protože to stejně dávají vlastně jako poradci v rámci navýšení. No ale to není tak, že bych měl 600 milionů na účtě. Já prostě vydělávám a jak vydělávám, tak to tam dávám. Teď to tak nějak musím manažovat. Takže jako čas, jako není to tak asi, že bychom si jako neměli dobře, určitě si užíváme jako hezký život, úplně na pohodu, ale není to tak, že, že by člověk měl na účti jako stovky milionů korun a, a a říká si, tak dneska utratím tolik a tolik, no to ne, furt jako cashflow řeším. Jak v tomto přistupujete k rodině nebo respektive, respektive k dětem? Jste takový ten přísnej, který chce, aby se postavili úplně sami na vlastní nohy, aby si to hmm. sami vybudovali, nebo je tam, jdeme tomu, nějaká určitá větší míra podpory vlastně, jak nad tím předáváním nějakých třeba peněz člověk přemýšlí v tomto ohledu. Jo, tak v tom mám jasno a myslím, že se tím ani jako, že to šíříme po mně hodně a máme to jako hodně i podobný v té komunitě lidí kolem mě, a, že je potřeba děti neskazit majetkem, je potřeba, nebo já to tak vnímám, že nechci ovlivňovat v tom, co budou dělat, jak budou dělat, chci, aby v tom byli šťastní, aby v tom byli spokojení, Zároveň samozřejmě jako rodič mám touhu je nějak zajistit a mám touhu je neskazit a nevzít jim možnost být úspěšný. A ostatně já mám sen si koupit tu vzducholoď, ten Airlander, což je jako ekologická vzducholoď, prostě stojí to asi miliardu. A je to jako úžasná věc, jak nesnáším lítání, tak tady se cítí, že člověk dostatečně nízko, no jako dobrý, jak je to krásná věc, tak mě slibili děti, že mi to jednou koupí. No, tak to říkám, budete se muset jako snažit. Že se vás postarají potom, jo. <laughs> že se mě postarají, <laughs> přesně. A, a, ale jako jo, já dětem říkám, že vlastně jako nemají čekat, že budou dědit nějaké jako velké majetky, už jen protože já i radím jsme vlastně všechno už vložili do nadací, každý do své. Tam jsme vložili vlastně ty firmní aktiva. A, a já, pa, Pak jsou nějaké osobní aktiva a firemní. Firemní vlastně, vlastně, vlastně všechny jako majetkový podíly, které mám, tak jsou vloženy do té nadace a ta nadace má nějaký pravidla. Tam jsou dvě důležité pravidla. Jedno je směrem k té rodině a druhý je směrem k firmě. Směrem k rodině je to o tom, aby když má někdo talent a něčemu může být dobrý, tak aby ho ta nadace podpořila a, a to stejně se týká samozřejmě vzdělávání. Zároveň by neměli soustat pod nějaký životní minimum, což je nějaká průměrná mzda, kdy pokud nebudou dělat nějaký vylomeniny, nesmysly, tak opravdu tu, to fíčko nebo tu rentu v podobě průměrné mzdy budou do, vlastně dostávat, pokud nebo nějakou blbost. Z toho nezbohatnete, ale aspoň nebudete dřít bídu z nouzí. No, se to taky dneska vlastně už dlouhodobě jako dávám, vlastně chci, aby ta rodina vlastně se měla přijatelně dobře. A, uh, ale zároveň nebyla zkažená. A pak je tam, pak je tam nevím, nějaký vstup do života, podobě já nevím, nějakého asi bytu třeba nebo základního bydlení. Co jsou to, to události prostě typu dítě, bydlení, nějaký biznisový nápad, něco takového třeba? No a tím to končí, jo, už jenom ten základní, je základní. základní životní minimum, vzdělávání a talenty a zdravotní péče. Hmm. Na to mají vlastně jako nárok z té nadace. Vůči firmě ta nadace vznikla z toho, aby odřízla tu rodinu od toho firmního majetku a od toho možnosti jako s tím firmního vlastně nakládat. Uh, to znamená, já i radím, že jo, jsme partneři a máme prostě manželky nebo přítelkyně, máme jako děti, o nich má ještě o něco víc, a, a, a víme, že to může tu firmu jako zničit, a my hlavně to, co chceme, aby ta firma prostě fungovala i po našich, po našich životech a dlouhodobě a rozvíjela se nějakým směrem. A, a, a zároveň to já tam mám ještě tu, a i radím vlastně tu charitativní část, kdy vlastně říkáme, že všechno, co se nepoužije takhle, a musí to být minimálně polovička, tak jde na, na účely který pomáhají v nějakých oblastech, ty jsou definovaný a ty oblasti může vybrat rodina. Jo, ale už nemůže rozhodnout, hele vážená nadace, prodáš tuhle firmu, tuhle firmu, tuhle firmu, takže je tam řešeno následně, kdo po naší smrti vlastně přebírá řízení tohoto toho, toho holdingu a to jsou lidi v té firmě. Mhm. – Takže rodina vlastně od té firmy prakticky v tomto jakoby… – Má možnost to ovlivnit přes jednoho člena, mhm. že, jo, že tam je sedmičlený řízení, Té, té firmy a radí nadace i moje nadace můžou vložit jednoho člověka, který vlastně se podílí na tom spoluřízení. A nemá ta, nemají takový hlasy, aby tu firmu mohli prodat. Hmm. Vy jste řekl, že se vlastně podporuje i talent, nebo že by nadace podpořila tá talent, třeba toho dítěte. A hmm. jak se toto posuzuje? Přijde s nějakým business modelem, řekne: Dávám tam svoje peníze a dejte tam i svoje vy, nebo jak vlastně toto funguje, jak se to rozhoduje? Jo, jo, Jedna věc je talent ve smyslu jako sportovní, umělecký. Hmm. A to je spojeno vlastně se vzděláváním a s a ano, ta nadace má radu, nějaký tři lidi to spravují. Dokud jsem já živej, tak jsem já a pak jsou tři lidi určený podle nějakých pravidel a ty to můžou vlastně rozhodnout a je tam nějaká, nějaký přání zakladatele. Co týče podnikatelských projektů, tak přiznám se, že já jsem to se nějak sepsal, ale tohle nemám vůbec zladěný. Jsou tam nějaké obecné pravidla, kolik až může třeba nadace investovat. Ale tohle nemám doladěný vůbec. Hmm. Ale mám to v plánu doladit a je to hrozně těžký. Za prvé, ty pravidla toho, kdyby náhodou pro třeba nějaký náš potomek chtěl do té firmy, tak jak se v ní může pohybovat, kdy se tam může objevit, na jaké pozici se může objevit, tak to je jedna věc, která nám podle mě chybí. A druhá věc je právě, když by měl jako podnikatelský projekt a chtěl podnikat, tak samozřejmě to bych chtěl podpořit. Když já budu na světě, tak to vyhodnotím a podpořím ho, nepodpořím. Když nebudu, tak zase nechtěl bych zamknout úplně ty nadační hmm. peníze a musím vymyslet nějaké pravidla hry pro to. A přiznám se, že Havel Partners nám pomohli vytvořit tuhle jako strukturu, ale věci nám zas až tak nepomohly, že bych čekal, když už to někdo musel vymyslet dobře, tak ať víme, kdo to vymyslel dobře. A teďka mám v mailu minimálně dvě věci, už asi tři, čtyři, no možná i půl rok nebo rok, tady čekají na to, až jednou se na to udělám čas. A doufám, že do té doby nepoletím nějakým vrtulníkem. No. Tak měli jsme tady jednoho z partnerů Havel Partners, tak jsme mu mohli říct, že ještě potřeba zapracovat na, na tyto věci. A kdyby přece jenom to dítě přišlo a řeklo, já chci na ten biznisový projekt teďka ty prostředky, a vy jste žil, vy jste ještě na těch tím vrtulníkem, hmm. takže by bylo všechno v pořádku. Byl byste víc investor nebo otec v tu chvíli? Byl byste vlastně jako ten vůzovkách tvrdý businessman nebo byste tam měli takovýto. Jakože byste byl benevolentnější, dejme To nejde od, rozdělit a já jako přemýšlím, jestli jsem někdy vyložený jako investor, já to vždycky jako mám hodně spojeno i s tím vztahem, uh, takže ano, asi bych nebyl na ovlivnitelný investor, nejsem úplně jako tak tvrdý. Na druhou stranu jsem jako racionální a k dětem jako jsem otevřený. Nemím, jestli tvrdý, ale jsem tím otevřený. Uh, a, ano, jsem tím jako asi jako důslednej, tvrdý v nějaký věce, které by podle mě měli chápat a měli, jaký by měli být, jak by měli fungovat. A pak jsem naštvan, když mám pocit, že vlastně takový nejsou třeba nebo se tak nechovají. Naštěstí zůstává hrozně málo, že já jsem jako šťastný ze svých dětí, jaký jsou, jak přemýšlí, jak fungují. A myslím, že jako je super, že mají poskytnout doma vzory, které jsou pracovitý a, a, zároveň se chovají slušně. A, a, takže myslím, že, se, že, že tohle se jakž takž podařilo jako vychovat je rozumně. Doufám, že se to projeví i následně. A, a, a Takže nemohl by být čistý investor, ale jakože bych řekl, tady máš prachy, by si hrát to vůbec. No. Jak investujete vy? Jak vypadá vaše portfolio investiční, nebo co je vaše strategie? Hele, u mě je to tak, že já fakt mám 99%, no 99 asi ne, to možná ne 95%, 90% mám samozřejmě jako v podnikání a vlastně všechno vrázím do podnikání a už historicky jsem si jako vytvořil nějaký investiční portfolio, který, který, je tady vlastně prostříčka příhodu a když všechno selže, tak rodina má tady toto. To jsou ty osobní majetky. To jsou ty znamená. osobní majetky a to se bavíme prostě, já v desítkách milionů, který vlastně jako 50-60 milionů, který jsou jako v investicích. Zároveň teda já mám prostě všechno, co mají naši klienti, nebo všechno významné, co mají naši klienti, mám já jakýkoliv produkt, který vznikne, tak si ideálně uzavírám jako první. já abych viděl, jak to funguje procesně dlouhodobě, a to i v době, kdy jsem ještě jako neměl ani jako tolik finančních prostředků, tak jsem chtěl být jako na jedné lodi s těma vlastně klientama, zejména v Naší písce mám vlastně, jako, to je vlastně další to mám vlastně v našem biznesu, ale jako ve fondech naší písky mám vlastně hodně peněz. Jo, i teďka jsme spouštěli vlastně FKI, který si myslím, že je skvělý, a teď mě to jako hrozně pomohlo před tím rokem a půl vlastně diversifikovat do něčeho, co, jde, co nejde s trhama, jde proti trhům. Takže vlastně to bylo dobré, že se mě to jako podařilo včas vlastně vytáhnout i z nějakých akcí. Ale jinak já vlastně vplatím mraky pravidelných investic, protože vlastně furt tomu vlastně věřím nejvíc. Že to jako, i když můžu být jako sebevětší podnikatel a investovat někam třeba stovky milionů, tak vlastně k starých dobrých 10, 20, 30, 30, 40, 50 tisíc měsíčně, který dávám i jako do některých produktů, které by mi až překvapily, že to do nich ještě fudávám. I když samozřejmě jo, už většinou používám platformy. A já jsem zase jako, že furt jsem ten typ, který věří jako aktivně správným fondům. Myslím si, že pravda je, samozřejmě většina z nich nevydělá víc než trhy, ale přijde mně, že z těch 10-20%, co vydělají víc než trhy, dokážu vybrat, který to jsou. A vlastně líbí se mě to. A pak je to pro mě důležité, když máme třeba teďka spuštěnou bankovní aplikaci nebo budoucí bankovní aplikaci, zatím je tam jako nebanka, tak vlastně super, že tam mám desítky produktů a můžu teda sledovat, jak to vlastně v té aplikaci vypadá, jak to funguje. A tam mám jednoduchý přístup, ten stejný, co mám i u klientů, když sám ještě nějaký klient jednou za čas má s většíma investicema, tak, tak jedu klasika. To znamená, prostě vlastně máme nějaké rozdělený peněz do nějakých časových horizontů, podle toho, kdy je budeme potřeba, s jakýma cílema děláme. A tam jedu jako obecný portfolia a to znamená prostě podle toho horizontu a na nic moci nehrajou prostě velká diversifikace a já jenom rozhodu, kolik bude vlastně fakt ve světových akcích a kolik bude prostě v, v českých dluhopisech nebo dlopisových trzích, kolik bude v nemovitostech, kolik případně v jiných třídách aktiv, v nějakých alternativách. No ale pak mám 10, 20, 30%, u mě to trošku víc do, do těch, do těch trendů nebo někdo by řekl spekulativnějších věcí. Jako nějaký sektorový Což jsou sektorové věci, sekt, přesně. No, Prostě sektorový portfolio. Je to větší zábava. Je to větší zábava a člověk do toho dá i tu emoci, že si řeknete, ty jo, tak tomu le věřím. Jo, prostě uh, věřím těm technologiím a líbí se mi, že tamhle uh, ten Templeton sadí, někdo do tomu rozumí a já mu tam prostě já 30 tisíc měsíčně pošlu a vlastně i líbí se mi jako to, to rozložení v čase, takže já jsem vlastně, vlastně i všech, většina těchto peněz, nevznikla jednorázovými investicemi, ale vznikla právě tvorbou pravých investic, což je super, protože to je to, co snažíme naučit ty klienty. Takže jako málo z těch peněz, co vlastně teďka fakt je vytvořených, tak nevz... no, to je zajímavý point. Že vlastně nevzniklo tím, že bych něco prodal nebo dostal dividendu a zainvestoval to, ale valná většina těch peněz vznikla opravdu 10, 15, možná vlastně 20 lety pravidelného investování. Že to je jako super. Takže vlastně ty osobní majetky investiční jste fakt nakumuloval postupně, nebylo to vytažený jednorázový peníze. Tak jak mi chodili provize. Hmm. Jo, tak jak mi chodili provize, a do, ne dividendy, ale pro provize hmm, hmm. a z toho mám trvalý příkaz. Taky bylo, bylo, období, kdy vlastně těch pravidelných příkazů bylo tolik a provizí nebyly tak velký, že jsem vlastně říkal, to, jak já to vlastně udělám. Tam jsem pochopil, že na pravých investicích oproti investičním životním pojištění dobrý to, že je možné to zastavit na chvilku. Takže jste to na chvilku pozastavil, snížil. Ano, ano, ano. <laughs> mám poslední otázku před poslední kartou. Blížíme se do konce, protože nám ten čas strašně utíká. A jak trávíte volný čas? Protože samozřejmě čekáte pořád v nějakým pracovním zápřehu, hmm. co je to, kam na chvilku utečete, abyste vypadl z toho života, biznesu a mohl si odpočnout no. hlavu? Takhle, pro mě jako útěk z života biznesu znamená spíš útěk před, před schůzkama a, a, přes operativou, které si i tak dělám málo, ale dělám a jsem v ní, prostě jako před tlakem lidí, a kteří chtějí rozhodování, ale utíkám do samoty právě proto, abych mohl jako pracovat, a nějak jako dělat to, co mě baví na té práci, což je to vymýšlený. Že tu kreativitu potřebujete. No, jo, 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 na to potřebuji jako víc jako asi soukromí a u těch co těch schůzek. A to je jako i moje největší role, že jo, prostě být schopen se z toho vymanit a dívat se fakt tři, čtyři roky dopředu a, a, vytvářet tyhle věci, což je jako nevděčný, pak, že já si vlastně vytvářím tyhle hezké věci a pak všichni ty lidi kolem mě to musí zrealizovat. A to je moje typická role, jenom u banky to má takový delší cyklus, že vymyslet, dovymyslet, roztlačit, vytvořit tým, roztlačit a pak už vlastně se dívat, jak to jako funguje. Jo. A, teď samozřejmě některé cykly jsou delší, některé mají nějaké jako škobrtnutí, ale víceméně to takhle fungovalo s poradenskýma kancelářema, s francízama, s, s těma finančními institucemi a samozřejmě se spoustou dalších vlastně projektů. Ale jo, tak jako těch aktivit, co mám, kdy jako asi vypínám a nepřemýšlím, je po mně hodně rád čtu, fantazy, sci-fi, hlavně fantazy teda, vůbec jsem takový pohádkový typ, jsem to dá pohádky, takže fantazy, rád se dívám prostě na všechny ty Netflixy, dneska show Timey, nebo jak to ten, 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 další, ta, tenhle Primey, takže mám všechny ty streamovací firmy a mám jak rád spoustu seriálů. Takže si zjím spoustu seriálů. někdy sám, někdy s manželkou, někdy s dětma. hraju tenis, takže tam jako určitě dvakrát, třikrát týdně hrajou tenis, což jako to, to člověk určitě jako vypne. A pak samozřejmě hodně člověk času stráví cestováním, jako co chvíli jsme prostě v Londýně, protože tam máme rádi a máme tam rádi tu kulturu, jezdíme tam na různý muzikály a teda, takže a pak během roku obecně jako po mě hodně cestuju, a že máme dva takový typy cest, že jeden, jedna cesta je ta luxusní přemístění do jiného teplého kraje v zimě a v létě, a tam často opravdu hodně jako pracuju. Ale letání vás nebaví, jste říkal? Já nemám rád letání, ale když sedíte v biznesu nebo v první třídě nebo v privátu, tak vám to tolik nevadí. Tak je to jiný letání. Je to jiný letání. Takže nejde, nejde o to letání nebo to, kde sedíte spíš. Já se bojím <laughs> lítat, Já se bojím vítat, ale tam se bojím míň. A jako a hlavně tam jsem si našel, když jsem, když jsem začal lítat biznesem, tak jsem zjistil, že tam je zásuvka, Netflix, a že, že noho, tam není ten internet a můžu stáhnout, ale hlavně tam, tam, tam se mně jako líbí, že buď můžu udělat krásnou tabulku nebo zapařit nějakou hru. No a pak hraju hry, záleží na tom, jak moc mě něco jako chytne v dané době, jak moc na to mám samozřejmě času, ale v poslední době jsem měl jako Elden Ring sám, Warhammer 3 s, se synem, a teď jsem se znovu vlátil ke, Skyrimu, takže prostě jo, jako v, ještě jako jedna Marvelovka vyšla, mě se mi jako hodně líbila, nevím, jak se to ani jmenuje. A, takže, takže jo, já mám koníčku jako spoustu, ať už jsou to všechny ty věci a jo, a pak máme chatu a to je super, no. to jsme úplně jako odřiznutí. Vindu uh, middle na a, nowhere a vlastně jako krásný výhled, prostě mm, krajina, lesy, kopce, a, a, a no, takže to je super. Taky vidět, že i s tím vším se dá odpočívat, to Určitě. je důležitý. Pojďme ano. prosím na poslední kartu, jestli se nepletu, měla by tam být poslední. Ano a měla by to být jednička. Máme tam jedničku a my jsme si to vlastně trošku odpověděli, takže toto bude velmi rychlý a vlastně sám jste řekl, že se to nedá do jisté míry úplně definovat, ale když jste přestal vnímat tu velikost prostě toho majetku, vlastně od jakého momentu už to bylo jedno, protože přece jsem asi do určitý fáze to člověk jako vnímal první peníze, tak ten majetek nějak jako rostl, kdy se toto ztratilo zhruba při jaké hodnotě, kdy odpadá taková ta jakoby, schopnost to rozlišovat. OK, já si myslím, že to není o majetku, ale o příjmech, jo, kdy vlastně a jako přestal vnímat, jako člověk to vnímá vždycky. To je otázka, jak to na vás dopadá, ale jako podle mě jako ta meze byla v příjme, když jsem dosáhl nějakých příjmů, kdy už jsem vlastně to nedokázal všechno utratit a začal jsem jako, tehdy jsem začal cítit, dejme tomu bohatý, tak to je v příjmech než v majetku, že majetek je opravdu složitá záležitost a, a, to už si myslím, že docela dávno, že už jako 10 let mě to minimálně jako určitě spoustu věcí jako netrápí. Jaký to byl příjem teda, při kterým člověk jako překořil ta, pokořil tuto hranici? Vzpomněte mm, si v, tédeší mm. té době samozřejmě, takže ta Takhle, pro mě byla mě jiná. Jako, Když bych vzal jako majetkový a příjmový milník, jediný, který si vybavuju, který na mě měl nějaký dopad, tak opravdu to byl příjem milion měsíčně a, a to přemýšlím, že snad bylo ještě jako těsně před založením partner, když jsme zakládali, to bylo ještě v očku a, tehdy tedy jsem vlastně jako, to byl milník z toho důvodu, že do té doby jsem vydělával hodně, každý by řekl, ty vyděláváš hodně peněz a já jsem furt neměl nic protože všechno jsem vrátil zpátky. U toho milionu jsem poprvé plus minus, jsem poprvé měl pocit, že vlastně opravdu jako to nedokážu všechno utratit v tom biznese za ty věci, které jsme tedy dělali, ať už to byly klientské centra, kanceláře, podpora lidí, různé tripy, akce, nájmy, tak prostě ano, už ten milion jsem nedokázal utratit, plus samozřejmě vlastní produktový portfolio, který byl docela drahý, drahý, tak, tak to byl takový milník, no? Velký. Tak jo, já moc děkuju. Dotáhli jsme to do konce. Máme, myslím, za sebou tak hodinu 45. Takže díky, že jste dorazil a přeju šťastnou cestu asi kam směrem? Dobře do až... domů. Dobře tak <laughs> jo, jo, to je dobrý. A já děkuji vám, že jste to vydrželi celou dobu a s námi tady poslouchat. Můžete odebírat samozřejmě na YouTube, na Spotify, na Instagramu, na TikToku, prostě na všech sociálních sítích, který najdete a budeme se těšit na vás zase u dalšího dílu příště. na Děkuji. Děkuju. děkuju.